Co se Barcelony týče, v tuhle chvíli samozřejmě nemohu být nespokojen vzhledem k tomu, že od začátku tady toho roku je Barcelona snad dokonce nejúspěšnější tým, co se týče získávání bodů ve španělské lize. Ohledem na tu tabulku tam k tomu asi nemám co dodat. Samozřejmě pořád je ta situace taková, že Barcelona spíš bojuje o tu Ligu mistrů. Ale tady v tu chvíli vzhledem k tomu, když tam ještě zvážíme tu kvalitu soupeřů, tak si myslím, že by si to Barcelona už měla pohlídat. A všeobecně taká spokojnost, naplněné očekávání zatím, co se týká nějakých předsezónních očekávání? Předsezónní očekávání bych asi úplně... Já už ani vlastně nevím, jaký... Předsezónní očekávání byly naprosto tragický. Ode mě, aspoň si to tak jako matně pamatuju, já bych to spíš rozdělil na očekávání před sezónou a ty už nechal stranou a potom očekávání s příchodem Xaviho. Ta očekávání s příchodem Xaviho, jak už jsme se teda ověřili, ten přišel na konci listopadu, takže on už je to taky nějaký ten měsíc, co tady je. Tak ta očekávání tam k němu byla, si myslím, docela vysoká, aspoň teda tak jako všeobecně od všech fanoušků. A řekl bych, že on i tu vysokou laťku překonává doposavať. Takže, jak říkám, za mě maximální spokojenost s tím, v jaké je klub v současné době situaci, ale vždycky říkám, že musíme počkat, až jak se to vyvine do konce sezóny. Sako, ty si mal před sezónou ambicioznější očekávání, to si pamätám. už si vzpomínám, jak se to každopádně to len tak na podrypnutí, ale že ako si ty spokojný s aktuálnou sezónou a kľudne to môžeme aj nejako rozdeliť očakávania pred sezónou a možno tie očakávania od príchodu Xaviho, že ako to hodnotíš túto sezónu zatiaľ teda. Hele, očakávania pred sezónou byly ako samozrejme mimo, když sa to podíváš spätne. Na druhou stranu, když Barca vyhraje dohrávku, jak je to 9 bodů, což jako na to, jak to v jednu chvíli vypadalo, není za stolik, jo. Takže za mě ta liga jako na 90% je asi hotová, protože zbývá dokonce 9 kol a že by si tohle Real nepohlídal, to by byl největší fail všech failů, všech historií prostě, který by se stal. Takže tady z toho pohledu asi jako není moc o čem. Na druhou stranu, to, že Barcelona se kvalifikuje do Ligy mistrů, je podle mě jasný. S tím, jak hrajou, si nedokážu představit, že by nějaký Betis, který v posledních 5 zápasech má 2 výhry, jako byl schopný se tam dostat přes ně. To asi úplně ne. Takže tady z toho pohledu prostě asi dojde ke kvalifikaci Ligy mistrů. Asi skončí Barcelona i druhá, bych řekl já, protože Sevilla taky úplně zrovna jako nezáří teďka. A navíc pořád je to jako Sevilla. Takže tady z toho pohledu, co se týče nějakých předsezonních očekávání, to není jako žádný průser totální, jo. Myslím si, že to nebude jako, že by Real vyhrál ligu o 20 bodů. Takže tady z toho pohledu asi jakoby, ale kolikrát Real vyhrál ligu za poslední 10 let, jo, tak aspoň si to užijou kluci. Každopádně, co se týče očekání před Xavim, já jsem, když tam šel Xavi, tak jsem říkal, že je mi ho skoro jako líto, z toho pohledu, že podle mě tam šel hrozně brzo, jako v tu chvíli jsem si říkal, ty vole, jako jít tam teď, to chce fakt koule, protože ten tým byl jako v rozkladu, jo. Tam nefungovalo nic prakticky, jo. Pod Kumanem, tam jako ve chvíli, kdy Depay nedal penaltu, tak jsme prohráli prakticky, takže to bylo jediné, na co ten tým hrál. Takže jsem si říkal, jako jestli má šanci s tímhle něco udělat. To nebylo jako o tom, že já bych jemu nevěřil, jako že je dobrý trenér, i když samozřejmě hovno jsem věděl, protože trénoval v Kataru, ale na druhou stranu prostě jsem nevěřil tomu, že bude schopný předvíst něco jako nějakým způsobem dobrýho s tím, co tam měl. A on si v zimě šikovně přived hráče, to je potřeba jako říct, že to udělal jako dobře, přived si hráče, který jemu typologicky sedí a předved něco, co asi si myslím nečekal nikdo, nebo nemohl čekat ani nikdo, protože jako to, jak Barcelona teď hraje, mě hlavně jde o ten herní projev, jo. I když samozřejmě i ty body, výsledky, teďka 5 zápasů lize, 5 výher, tady na to koukám, jo. Samozřejmě v evropské lize tam to bylo takový jako so-so, ale dvakrát jsme prostě prošli, jo. Napol, která je top v italské lize, prostě dostala 4 doma.
Real Madrid dostal 4 doma, Bilbao dostal 4, Valencia dostal 4, Atletico Madrid dostal 4. Takže jo, dá se mluvit o tom, že to, co předvádí Xavi za fotbal, je jako radost pro oči, nebo aspoň za mě teda. A myslím si, že každý barcelonský fanoušek, který sledoval ty závasy v době, kdy tam byl Koeman nebo i ty předchozí trenéři, tak si tohle musí užívat, protože na to prostě bohužel v poslední době nejsme zvyklí. A jo, doufám, že to bude přetrvávat, i když samozřejmě těžko říct, tady ta forma nemůže trvat věčně a čím díl bude trvat teď, tak tím díl si můžem užít, takže já si to užívám, dokud to jde. A ako na teba možno pôsobí to, že Barcelona jednoducho bola na 12. mieste, alebo možno aj nižšie jeden čas, neviem presne už, a že aj napriek tomu sa dokázala v tej La Ligue vyšplhať takto vysoko, že tie ostatné týmy asi tiež teda nie sú v nejakom dobrom rozpoložení. No, tak ako to samozrejme nejsou, ale v La Lize, upřímne řečeno, jako reálně není letos dobrý ani jako Real, jo. Zase pojďme si uznat, kolik Real ztratil bodů, jako oni mají 6 remíz a 3 prohry, jo. To je jako docela dost ztracených bodů reálně z 29 zápasů. Takže tam se můžeme bavit o tom, že ten titul klidně taky mohl být jako ještě furt mezi Sevillou a Realem, ale Sevilla má z posledních 5 zápasů 4 remízy, no, tak jako co to je za druhý tým, víš co, ale Atletico tam mělo taky krizi, Betis taky úplně spadnul, ten byl na začátku taky vejš. Ale myslím si, že v La Lize to takhle bývá jako celkem normálně, že ty týmy to prostě poserou, no, v průběhu té sezóny, proto tam vždycky vyhraje jeden ten z té top trojky, který, ať už je to Real, Barcelona nebo Atletico, který zrovna v té sezóně jako nejsou zas tak na tom špatně, jako teďka byla třeba Barcelona, že jo, nebo i Atletico vlastně by se dalo říct, protože to tam mělo dost podobnou krizi reálně jako Barcelona, i když se o tom samozřejmě tolik nemluví, protože Atletico není jako favorit v té lize, když to Barcelona. A to minulého roku vyhrali La Ligu, to vám připomínám, hej. No, vyhráli, no. A jako upřímně řečeno, když už bych někoho typoval, tak jsem si říkal, že to Atletico by jako klidně mohlo zopakovat. To obhájit, no. Ale jako way off, no, way off, tyjo, 29 zápasů, 54 bodů, i když teďka mají 5 zápasů v řadě výhru, tak si myslím, že stejně jako ta jejich krize uprostřed roku tam byla hrozná, no. Uvidíme, co přijde u té v lize mistrů, ale to je celkem jiná pohádka už. No jasné. Luky, čo ty a aktuálna pozícia Barcelony, myslíš si, že môže byť fanúšik a Barsi akože spokojný s tým, kde je aktuálne Barcelona? Když to rozdělíme na působení Koeman a působení Xavi, tak 100%, jo. Jako to už tady zaznělo, ta herně to šlo nahoru. Já jsem v poslední době párkrát Barcelonu viděl a sám jsem byl překvapený z té energie a z pressingu. Což jakože já, když jsem koukal na Barsu, tak oni ty vole presovali naposledy v roce 2014. Takže to pro mě bylo velký překvapení a jsem si říkal, ty jo, oni tam nějak lítají. Takže to pro mě bylo velký překvapení a co se týče těch zápasů, tak prostě měli tam fakt několik zápasů, ať už to byl Real, Atletico a tak dále, kde prostě se jim ty zápasy fakt povedly, kde ten tým fakt dokázali zničit. Já jsem vždycky toho názoru, že prostě je to furt krátkodobá věc. Je to furt krátkodobá věc a když to řeknu blbě, tak Solskjaer měl taky vstup do United takovej, že všichni si mysleli, že vyhrajem příští rok Ligu mistrů. To mám právě jako další odrážku, přiznám se. Právě tento příklad. Takže... Jo, fakt. No, on... Ty vole, to bude opravdu rychlý podcast, no, už jsme zase v Anglii. Takže... Je to takový, že já vůbec ten úspěch jako neberu, ten úspěch tam prostě pod Xavim zatím je, ale je to zatím hrozně krátkodobý a já mám prostě rád, když ty věci jsou nějak podložené dlouhodobě, ale chápu to, že prostě fanoušci mají radost, zvlášť ty mladší už si jakože myslí, že se vyhraje příští rok Liga mistrů. A proto ale jsem říkal, udělejme ten podcast až na konci sezóny. Hele, na konci sezóny podle mě už tam jako víš, že... Na konci sezóny tady budeme slavit double, Sako bude za krále, jak to všechno predikoval, přesně. No, právě. Takže, no to ne, to by vyhráli a Sako by řekl, že příští rok bude treble. Já s tím nemám žádný problém. Hele ne, já jsem jakoby toho názoru, že 100% to jde nahoru, ale je prostě
je brzo hrozné. Okay, a keby, k tomu sa dostanem, ale keby si možno nejako tak sa pozrel na to, že kde si možno očakával Barcelonu, kde nakoniec je a možno to, kde bola, hej, že bola úplne niekde tak, v polovici tabulky. Jako kde som očakával Barcelonu před sezónou nebo před příchodem k Před sezónou hlavne a potom vieme, že Koeman nejaké 12. 13. Nevím. Miesto. Čo, před sezónou nevím, tak jako určitě top 3, to je jako jasný. Mm-hmm. Jako, takže naplněné očekávání. Naprostá šílenost. Naplněné očekávání. Jako jo, ale takhle to nemůžeš brát, kam když s Komanem byli úplně hrozný a pod Šavim jako se začalo dařit. Mm-hmm. Jako on podle mě, i kdyby zůstal Koeman, tak se stejně Barcelona vrátí vejš, nezůstane kolem desátého místa, že jo. Samozřejmě už si myslím, že teď je jasný, že by směřovala spíš právě zase na hraně té Evropské ligy, nebyla by v takovéhle pozici, ale jako když to vezmeš tady z toho pohledu, tak jo, ale to, tam prostě to bylo takhle a teď se to zase musí strmě vracet nahoru, jak to šlo dolů, že jo? Nebylo to prostě, že by si Barcelona jela tak klídku kolem toho třetího, čtvrtého, aby se tam kopala, vejš to nemáme, ale prostě ty jiný týmy dáme. Tam ten propad byl obrovský a o to víc si myslím, že je teď potřeba ocenit to, kam to Xavi zatím tahá, uvidíme, jak říkal Práža na konci, kam až to dotáhne. Ale v tuhle, chvíli prostě ta očekávání se musí nějakým způsobem vyvíjet v průběhu té sezóny, takže... Jo, souhlasím a zároveň Xavi si určitě zaslouží obrovský respekt jakože za to, jak to momentálně vypadá, protože všichni, včetně mě, jsme říkali, že jde do hrozně složitý pozice. Já osobně se vrátím k tomu, že jsem říkal, že mě překvapuje, že vůbec do toho šel, do téhle Barcelony, že to za mě ani neměl zapotřebí. A zatím to zvládá výborně. Otázka je, co bude do konce sezóny. Jo? On prostě právě to, že... Jo, že zatím je to krátkodobý, ale to, co se děje zatím pod Xavim, tak je podle mě velmi, velmi pozitivní. Mm-hmm. Vy jste trošku načrtli tu aktuálnu formu, mám tu posledných 10 zápasov vypichnutých, 10 zápasov, 7 výhier, 3 remízy. Honza Badať vlastně v posledných týždňoch, dňoch, ako taký, že takú veľkú eufóriu zo strany fanúšikov Barcelony, či už nejakých komentároch, sociálne siete atď. Ako to možno ty hodnotíš tvojim pohľadom, možno takým kritickejším a možno taká podotázka, či je teda Barcelona definitívne späť, čo vlastne nám Gerard Piqué napísal na Twitter hneď po El Clásiku. Jo, tak tady to sú veci, ktoré si myslím, že i ti emotivnější fanoušci, nebo jak se mladší si říkali předtím, berou tak nějak s rezervou, já nevěřím tomu, že asi ani Piqué tady to jako nemyslí tak, že by právě najednou Barcelona měla být na té cestě za dalším treblem. Ale jak jsem říkal už před tím podcastem, tady ta euforie k tomu fotbalu patří, já jsem zase rád, že tam je v určitých momentech, ne v určitých momentech, jako spíš dlouhodobě je potřeba ty emoce nějakým způsobem krotit a soustředit se na ten další zápas, ale prostě tady po těch výhrách k tomu ty emoce patří a jak už tady zaznělo, ta euforie je opodstatněná. Barcelona prostě získala, mně se líbí ten termín momentum, hodně se to teď používá, prostě nevím, jestli proto je nějaký úplně vhodný český ekvivalent, to si myslím, že formu, řekněme klidně, dostala se do formy a je prostě potřeba z toho vytěžit maximum jak na hřišti, tak určitě tady po tom dlouhém období strádání i v těch ochozech nebo v obrazovek. Jo? Čili Barcelona je zpět, samozřejmě na takovýto prohlášení je potřeba ještě počkat, ale co se týče... Povedal to i Xavi mimochodem po zápase. Jo, to spíš si myslím, že je zpět, co se týče nějakého směřování a navzdory tomu souhlasím s tím, že tady ten vzorek je ještě nedostatečně objektivní, vzorek těch zápasů, které se zhráli, tak ale furt to nejsou nějaký 2-3 zápasy ještě proti nějakým pochybným soupeřům. Prostě Barcelona už má za sebou docela solidní šňůru vítězství i proti kvalitnějším soupeřům. Ne, že by Atletico a Real byli jako top týmy Evropy, ale furt jako jsou to týmy, se kterými je potřeba se poměřovat. Tady to poměřování Barcelona zvládla a nejenom to. I v té evropské lize dokázala vyřadit docela silný soupeře. Takže
tady v tom směru si myslím, že jo, Barcelona je dostala se na nějakou tráť, zase teď je otázka právě, jestli tam vydrží dech. Honzo, ty si často spomínal, že sa na tie zápasy Barcelony ani netešíš, možno, že ich tak sleduješ už z povinností iba. Vrátila sa u teba taká tá chuť opäť k tomu futbalu, sledovať to? Určite. To je práve jedna z vecí, proč říkám, že tá euforie je na míste. Ja ako už na tú Barcelonu koukám docela dlouho, ne tak dlouho ako niektorí to zdaleka ne, niektorí lidé, které znám, ale taky už to nějaký rok sleduju a prostě i v období, kdy tam byl daleko kvalitnější tým, aspoň jako papírově, tak tam byly zápasy, které byly o ničem a říkali se si ten druhý zápas, jestli bude, to bylo i za Guardioli, jako za Enriqueho, ale furt prostě tam byly taháky, hlavně Messi, že jo, který vždycky vás k tomu zápasu přitáhli. No a potom, jak to Barcelona dopracovala s tím, co se dělo v klubu, na hřišti, všechno, jak se to sešlo, tak to opravdu bylo, nebylo, že bych na to koukal z povinnosti, ale že to bylo takový, tak teď tady budu hodinu a půl koukat na něco, co zase uvidím, jak upadá a nebudu z toho mít radost. Takže tady žádný fanoušek tady to nemá rád, že jo. A teď prostě je ta situace úplně jinde a fakt se hodně se těším na výjezd do Frankfurtu, což si myslím, že je velký rozdíl třeba oproti výjezdu do Dortmundu, kde jsem byl, to bylo minulou sezónu, že jo, Barcelona hrál s Dortmundem a se Sláví. Já mě to během té korony, nebo už před minulou, ale já myslím, že jo. Minulou to určitě není, to Slávě nebyla v Lize mistrů minulou sezónu, myslím. Tak před minulou už dokonce. Tak to muselo být před minulou sezónu. Což ale není tak podstatný, důležitý je to, že už v té době jsem tam měl, jo, je to 19-20. Podstatný je to, že i do toho Dortmundu jsem tam měl, že si jdu spíš podívat na skvělou atmosféru a na stadion, který jsem ještě neviděl, který jsem chtěl vidět, než že bych se jel podívat na hru Barcelony. Teď to mám, řekl bych, obráceně. Sako, čo ty, aktuálna forma Barcelony, možno aj tá podotázka, či je Barcelona definitívne späť a ako možno vnímaš takú tú eufóriu fanúšikov Barcelony? Tak ja už som o tom mluvil, ako tá eufória Barcelony, nebo respektive tá eufória tých fanúšku je pochopiteľná, pretože tí lidi, co si prošli tým sledováním Barcelony ve chvíli, kdy sa na to nedalo koukať, nebo bylo to fakt ako hrozný, tak samozrejme pro ne je tohleto takový ako redemption, že jo, kdy teďka se na to kouká jako fakt hezky, prostě ve chvíli, kdy si pustí zápas Barcelony, tak si nepřeješ, aby skončil, protože prostě to, jak se hraje pod Xavim, je prostě za mě fakt jako hezký fotbal a až mě překvapuje právě to, co z toho týmu jako je schopný dostat, jo, z těch hráčů, kteří tam jsou už dlouho, ale samozřejmě tam je i ten efekt toho, že ve chvíli, kdy se daří, tak se daří všem, takže potom tam může hrát i Lenglet, ty vole, ale jako jsem celkem spokojený. A cože byla ta podotázka? Či je Barcelona definitivně teda zpět? Jo, no tak to už tady bylo řečený, že jako definitivně zpět. Podle mě tohle to bylo myšlený spíš než jako zpět na pozici jako nějakého evropského top klubu, který jde na Ligu mistrů, tak si myslím, že to je spíš jako zpět prostě v tom boji, který Barcelona momentálně má bojovat, a to je jako boj o titul potenciálně, který si myslím, že v příští sezóně jako bude zajímavý ve chvíli, kdy takhle to bude pokračovat, což samozřejmě taky nikdo neví, že o tom jsem už mluvil, že je otázka, jak dlouho tady tohleto vydrží a že to nemůže vydržet věčně. Otázka, jak Xavi zvládne nějakou jako krizi, která samozřejmě přijde, a samozřejmě letní přestupy, že jo, kdy jako spousta hráčů bude muset odejít. Otázka je, kdo přijde, jak to dopadne, to je jako věštění z koule, k tomu předpokládám, že tam asi máš pár nějakých bodů. Určitě ano. Takže k tomu se dostaneme, ale jako nevím, no. Zpět je definitivně v tom smyslu, že ten tým má tvář. To si myslím, teď jo, už to tomu určitě věřím i já. A to si myslím, že je to důležitý tady na tom. Ne, že jedeme pro titul, ale že ten tým má prostě tvář, že tam... No, jako víme, co hrajeme. Prostě má to nějaký herní styl.
A na druhou stranu si myslím, že ve chvíli, kdy teďka hraje někdo proti Barceloně, tak už to není takový to jako, jo, tak ty porazíme. Mm-hmm. Víš, že teďka už jako by se na to takhle dívat nedá. I když je trochu strach opět. No to si myslím, že určitě. Tak vzhledem k tomu, že jako, když to vezmeš od ledna, tak v tomhle kalendářním roce, jako kolik jsme prohráli zápasů. Myslím si, že úplně moc ne, nevím kolik upřímně přesně, ale jako když porazíš prostě Real Madrid 4-0 venku, tak je to asi něco, co prostě musíš brát v potaz. A taky je potřeba říct, jakým stylem je porazili, jo. To nebylo jako, že by tam dali 4 nějaký náhodný tapiny, jo. Takže, takže tady z toho pohledu si myslím, že jo, jsme zpátky, co se týče nějakého herního stylu a nějakého směřování. Co se týče toho, že bychom tady měli 6 trofejí za sezonu, tak to asi úplně ne. Ale tak si myslím, že to ani nebylo myšlený ani od Xaviho, ani od Piqueho, ani od nikoho jiného, jako. Možno tá euforia bola ešte taká umocnená tým, že práve aj ten Real Madrid bol taký práve v tom období dosť hypovaný, keďže porazili PSG, hej, vyradili Messiho, vyradili Neymara, Mbappého z Ligy majstrov a potom práve tento Real Madrid porazila Barcelona 0-4, tak to možno ešte tak nejako podvedome umocnilo tie veľké oslavy. Luky, určite ty už si trošku toho Xaviho pochválil, nie k tomu, ale my sme si takým niečím prešli ako fanúškovia iného klubu z Anglicka. Mali sme takú jeden čas, že máme tvár, máme pressing, máme nejaký herný štýl, máme manažéra, ktorý proste má to DNA klubu, naše obľúbené, ale potom to tak nedopadlo, že prískoro, nepriskoro na tieto takéto vracačky späť. Právě proto jsem to zmiňoval, že je na to brzo. Pod Olem fakt, když si vzpomenou fanoušci United, anebo teoreticky fanoušci, kteří jenom sledovali United, tak fakt, když přišel Ole, tak to mělo herní tvář, tak... Porazili jsme PSG v Lige majstrov. Jo, přehráli se tam i týmy, ale že fakt se hrál jako výborný fotbal. A byl to jako neuvěřitelný koncert. Ono to trvalo snad asi jenom 10 zápasů, možná 12, teďka nevím, jak dlouho to trvalo. Možná nějakých 15. No, ale jakože já si pamatuju, že to byla neskutečná jízda. Jako. Mm-hmm. To jako bylo něco úplně neuvěřitelného. No a to bylo, nebo to je pro mě furt takovej ten alarm toho, že on to je ten prvotní hype, protože já si pamatuju, no on je to dost podobná paralela s tím Xavim, protože když přišlo Ole do United, tak drtivá většina fanoušků byla naprosto jako nadšená a těšili se, že je to člověk z klubu a tak dále. Odehrál se pár zápasů a hned se právě začalo mluvit o tom, že DNA United, United Way, pressing a tak dále, blablabla. No a v té Barceloně je to jako hodně podobný. Jeden velký rozdíl je ale v tom, že Xavi přišel okamžitě jako dlouhodobý řešení, zatímco Ole byl krátkodobý řešení, který se změnilo v dlouhodobý. To je jako jeden velký rozdíl a na mě minimálně Xavi, na rozdíl od Oleho, působí tak, že je to člověk, který si dokáže zjednat respekt. Mm-hmm. Xavi je prostě takový ten učitel, který přijde na výpomoc. Ole je takový ten učitel, který přijde na výpomoc. Všichni studenti ho mají rádi, protože je na ně hodnej. A Xavi mi přijde, že je takový ten hej, učitel skončí a je tady nový učitel. Takže takhle to na mě tak působí a i když máš učitele na výpomoc, víš, to myslím toho Oleho, tak ono to je z začátku sranda, je to dobrý, všichni se smějou, potom se všichni smáli. Když se všichni přestali smát, tak Ole se smál furt. A bylo to takový, že tohle je pro mě jako ten největší rozdíl, no, že nevím, hele, já neříkám, že Xavi je novej Guardiola, ale že to je prostě jako přehnaný samozřejmě a pár fanoušků si ulítává, ale to je jako klasika, to tak prostě jako je. Ale mám k němu větší důvěru než k Olemu, který prostě na mě nepůsobil, že má tu pevnou ruku a Xavi na mě právě působí, že tu pevnou ruku dokáže mít. To je takový pro mě největší rozdíl, ale furt je to pro mě obrovský otazník a furt může vyhořet. Další věc je třeba Lampard, když si vemete. V Chelsea ho prostě po prvních sezóně chválili, že v úvozovkách tam vyhrál skoro ty vole manažera roku, což za mě byl největší úlet, když skončil v top 4, do teďka to tvrdím. A prostě skončil za 4. místě s Chelsea. Super, jakože je to dobrý. No bez přestupů, ale že jo.
No já vím, ale furt to byla jako prostě to je to Chelsea, to není žádný jako zázrak. Víš, že tam před ním skoro skončil Rodgers s Leicesterem. OK, měl přestupy, ale je to Leicester, ty vole. Takže je to pro mě takový, že bylo to přehypený, že kdyby to udělal podle mě jakýkoliv jiný manažer než Lampard a nehrál tam, tam to bylo umocněný tím, že tam prostě hráli mladíci a v Barce je tohle zase hodně podobný, že prostě Chelsea, ono vždycky, když ti hrajou mladíci, tak ty fanoušci na to koukají jinak. V Chelsea to byl Mount, kdo to tam ještě dostával šance? Tomori vtedy hrával, Reece James Tomori, dostával, Tomori, Abraham a tak. A v Barce je to podobný, je tam Pedri, je tam Gavi. A pomožte mi ještě, kdo tam ještě hraje pravidelně. Tak v úvodě, no, Ferran. Niko taky. Jo, Niko, sorry, na to jsem zapomněl. Jasný. Jeden čas tam začal hrát právě Abde, například úplně neznámý borec pre mě, teraz už nehrává, ale dostal priestor hneď v úvodě. Jo, a tohle je takový to, co ty fanoušky hrozně nabudí a řekneš si, yes, to je super. A trošku to zvětší tu euforii a... Prostě je za mě ta paralela s tím Olem, co se týče začátku angažma a Lamparda, co se týče legenda klubu a mladíci, tak furt je Xavi někde v téhle úrovni a je otázka, jak to dokáže prakticky tuhle sezonu zas tak úplně letos pojďme to dokope prostě do top 4, ale důležitý bude, co se mu, nebo jak se mu bude dařit ten příští rok. Mm-hmm. A tam to bude to klíčové, jestli jako potvrdí to, že dostane se do té éry top trenérů, protože pokud vytáhne tuhle Barcu, tak je prostě top trenér. O tom jako žádná. Jasne. Myslím, pokud ji vytáhne dlouhodobě. Ale to je věc, na kterou jako čekáme a uvidíme. Ale zatím určitě vysoce pozitivní. Mm. Povedal si, že tuto sezonu dokope, to je možno fakt, ale na druhé straně 9 bodů. V talianskej sérii a má Juventus približne rovnakú stratu, hovoríme, že by ešte mohol teoreticky zabojovať o titul, lebo tiež tam tie týmy strácajú aj v La Lige, tak myslíš si, že nemohol by to dokopať nejakým útokom zo zadných pozíc na titul? Vieme, Real Madrid má tiež problémy, hrajú Ligu majstrov a nezabúdajme dokopať, stále sú ešte v Európskej lige, k čomu sa chcem teraz taktiež dostať, kde sú už v štvrťfinále, takže to nemusí byť vyslovene dokopanie, to môže byť ešte celkom pekný výsledok. Jo, ale upřímně zajímá nějakýho barcelonského fanouška, jestli vyhrou Evropskou ligu. No vidíš, tak k tomu se dostaneme. Tak jako pořád je to jako nějaká evropská trofej, jako jo, zase na druhou stranu. Okay. Hlavně ligu mistrů už vábit několikrát. Ale... Přesně. Toho se člověk přejí, ale Evropskou ligu. Chápu, tak to je trošku jiný pohled, než jsem čekal. Mě třeba úplně zajímalo, když United vyhráli. Každá trofej dobrá, jako jo, zase na druhou stranu. Okay. Ne, samozřejmě, že to není měřítko. Není to měřítko, aha, ale je to, jak říká Zako, je to prostě trofej, no. Taky oni musí zabojovat. Jako já jsem rád, když ten tým prostě zabojuje, když do toho dá maximum a potom vyhraje, jako, jasně, že to je oproti té historické úrovni, na který Barcelona je podřadná trofej, dá se říct, jako, není to prostě La Liga ani Liga mistrů zdaleka, ale furt I z kopy máme radost, že jo. A to je trofej, která má důležitost pořádnou, nebo pozornost, menší, která jenom když se hraje s Reálem, že jo. Jinak taky no jasný, no. A ale to tam tak beru, že tam je ten Reál, jako, takže to je jako těžký vyhrát, protože tam je Reál, ale hele jo, OK. Ale prostě furt... Galatasaray potrápila Barcelonu víc než Reál, no. Tak jako co... No jo, ale taky ztratíš někdy s někým slabým a porazíš někoho silného, že to je prostě za mě jako přirozený, to tak ve fotbale funguje. To taky vždycky se děje, jaký ty měřítka, no ten porazil toho, takže ten je horší. No, to prostě, takže Barcelona je lepší jako PSG aktuálně? No jednoznačně. Ty no, vidíš to? A tak jako... Hraně možná jo, hele. No to je pravda. Upřímně, tady to zrovna není úplně dobrý příklad. No, jako... takže... Takže spí, jako jestli dokope, hele, za mě tu ligu nevyhrajou, to jestli budou třeba o 3 body druhý, to se klidně stát podle mě může. A to by bylo, to by bylo nějak celkom pekné, mimochodem, jak by to bylo o 3 body. No ale zase jako, koho to zajímá, no. Nikoho, no přesně, ale... to jsou prostě taky ty věci, hele, já jsem v těchto věcech fakt pragmatik, mě fakt jako jestli se skončíš o 9 bodů druhý nebo o 3 body druhý, takhle, on je velký rozdíl, protože třeba Arsenal taky skončil někdy druhé, já nevím, už je to hodně dlouho, ale skončili druhý třeba v lize.
ale vůbec nikoho to nezajímalo, protože oni skončili druhý v lize v momentě, kdy už bylo jasný, že já teďka nevím, Leicester, kdo ten titul tam jako vyhrál, Leicester, a celou dobu tam byl Tottenham, který s nima bojoval. A oni na konci odpadli tak, že odpadli nejenom z boje o titul, ale i úplně to lívli jako. Takže a Arsenal se tam jako poskočil na druhý místo, ale reálně taký to, že jasně oni můžou skončit druhý klidně o 3 body, ale bude to taký to, že furt tam bude rozdíl aspoň 6-8 bodů a nakonec teda Real ztratí poslední dvě kola, když o nic nepůjde a bude to o 3. No to se jako stát může, ale nevím, pro mě to není úplně měřítko, pro mě je spíš měřítko to, jakým progresem půjdou, jak budou hrát herně. Pro mě to, upřímně pro mě je důležitější, jak bude vypadat jejich herní stránka, než jestli vyhrou Evropskou ligu. Mm-hmm. To je pro mě třeba osobně důležitější a já jsem to měl takhle i z United, mě vůbec nezajímalo, jestli se vyhraje Evropská liga. Jakože vyhrála se, pak se prohrála ve finále, OK. Jasně, že ten zápas chceš vyhrát, nejdeš do toho zápasu, chceš prohrát, nejseš magor. Tak ale... my jsme brali Evropskou ligu hlavně vždycky jako, nějaké, jako nějakou možnost kvalifikovat se hlavně do Evropské ligy. No jasně, a to bylo jediné, co mě jako zajímalo, no, že OK, vyhraje to a jde se do Ligy mistrů. V momentě, kdy se tam bylo čtvrtý a pak se prohrál ve finále, říkám, ale je mi to stejně jedno. Jakože víš, že to je prostě taká ta trofej, že dobrý, když tam o to bojuje prostě Slávě, tak super, ale nevím, je to právě pro taký týmy jako Sevilla a tak, tak to je prostě taková jejich Liga mistrů. Ale myslím si, že pro ty jako top týmy a zvlášť pro Barcelonu, která prostě tady vyhrávala poslední roky furt něco, tak je to spíš takový, že utvrdíš si, že jdeš správným směrem. Mm-hmm. To je asi podle mě jediný, ale nemyslím si, že někdo bude vzpomínat na to, že se vyhrála Evropská liga. Jasně, že nepojede autobus. No, budeš mi vyfocený od toho Xaviho s tím pohárem na zdi. A ten Braithwaite, yes. Ten Braithwaite. To obhájíme. Asi nepojede autobus ulicema Barcelony, ale jako, já souhlasím s tím, co jsi tady řekl, o tom žádná. Zároveň nechci, aby tady to vyznělo, to si myslím, že nikdo z nás takhle jako nebere, že by ta Evropská liga byla nějaká trofej, za kterou si prostě můžete odpilnout. To vůbec ne. Já to spíš beru z toho pohledu, že je vidět, že i samotní ty hráči na tom hřišti mají z toho fotbalu radost, že do toho dávají maximum, tak bych jim z celého srdce přál nějaký to ocenění tady za tu práci, protože ono to taky nebylo jednoduchý tam zůstat v pozici některých hráčů, takovýho, asi se k tomu dostaneme, Busquetse, Piquého, Alby, který podle mě, jo, sice zdá dobrá, ale ta kritika, která se na ně dlouhodobě valila, to, a aby potom oni v sobě našli nějakou motivaci, ještě sílu o to zabojovat, no si myslím, že tady to by bylo taky dobrý ocenit. Zároveň, jak říká Práža, to se týče té ligy, to jestli Barcelona potom bude druhá, o 9 nebo o 3 body, to je celkem jedno. A ještě bych řekl jednu věc, to, že by třeba teďkon protáhla tu formu až do konce sezóny, i to stáhla na ty 3 body a říkali bychom si, jo, to je super, teďkon tady vlastně v roce 2022 jsme v La Lize nejlepší tým, furt do toho může hodit vidle letní přestupový období. Takže dostaneme se k tomu. Jakože bojujme klidně o tu první příčku, ale veríš si tomu? Budem nalhávat. Co? Okay. Cože? Či tomu veríš? Titulu? No to ne, já si myslím, že tomu reálně, ale můžeme doufat, ne, musíme doufat a musíme bojovat, to je jasný, ale prostě soustředíme se hlavně na to, aby tady právě ten progres setrval a aby i z toho vedení ten nějaký progres nebo progres, aby tam z toho vedení vhodná iniciativa byla, protože to si myslím, že je důležitý. Jak tady říkal Práže, Xavi přišel jako dlouhodobý trenér a jestli teďkon urvou ligu, tak jako super, ale furt to neznamená, že by to byl úspěch jako z nějakého dlouhodobého hlediska. Protože, co si budeme nalhávat, to, že Barcelona vyhraje ligu, by byl obrovský fail od Reálu. Teď Barcelona nemá prostě na to, aby ten Reál už přehrál. Teď musí spolehrat na to, že ty soupeři Reálu pomůžou. Sako, ty si hovoril, že je to, myslím, 90-10, čo sa týka toho titulu, alebo už na 90% je to rozhodnuté. No, je to pre Real Madrid. Do toho tá Európska liga očakáva, že proste Barca bude hrať full na oboch frontoch a bude sa snažiť aj Európsku ligu uhrať a čo najviac tlačiť na ten Real Madrid, alebo možno nejaké trošku vypustenie ligy, že uspokojenie, že budeme druhý, OK, a poďme vyhrať tú Európsku ligu.
No, tak jako zase na druhou stranu pořád jsme v situaci, že Barcelona, když vyhraje dohrávku, tak má 57 bodů, takže ten náskok na tuto čtyřku fakticky není takovej, aby jsme mohli tady jako vypouštět zápasy. Jo. Přesně. Nemáme náskok 30 bodů, jako, takže určitě ne. Určitě bude Barcelona hrát na full na obou frontách, 100%. Jako. To, myslím si, že to je i vidět z toho, jak teďka hrajou, že tady se jako nic nevypouští. A je dobrý, že máme dostatek hráčů na to, aby jsme si to mohli dovolit. Že prostě ta rotace v tom kádru je docela velká. Teda samozřejmě jak na jakém postu. Jo. Když bereme post levýho beka třeba, tak tam ta rotace není žádná prakticky. Ale jako co se týče zálohy, co se týče útoku, tak tam prakticky všechny posty jsou zdvojený a můžeme to tam točit, což Xavi i dělá. A tady z toho pohledu si myslím, že na to, aby Barcelona uhrála dvě soutěže, tak jsme jako úplně v pohodě na to, aby jsme to hráli na 100%. To si myslím, že není vůbec problém. Mm-hmm. Zvlášť, keď se nebavíme možno o Ligě majstrů, ale o Evropské no, lige. No samozřejmě, samozřejmě. No. Kde jednoducho máte aktuálně Frankfurt a následně jedného z dvojice West Ham Lyon, ak sa nemýlim, takže tí súperi sú taký celkom zaujímavý. Osobne zápas West Ham Barcelona, aby som si to extrémne rád pozrel. To by bolo zaujímavé. To by bolo extrémne zaujímavé, už vidieť, jak tam nakopávajú na toho suka tie lopty s Antoniom. A tí stopery Barcelona, ten Garcia, jak tam súperi s tým Antoniom a Sukom, no ty kokso, tak to by bolo hukot. Na druhou stranu Araujo, ty vole, si myslím, že by jako je docela zničil, no. Jako ten ty vole v hlavičkách. To jako nevím, kdo ho přehlavičkoval někdy, kámo. Takže každopádně West Ham, Barcelona, velmi zajímavý zápas. Pojďme se trošku blíže pozrieť toho Xaviho. Trošku jsme vzpomenuli ten herný progres a všetko. Hlásí se už teda Honza. Tak čím ťa možno ne, já se Xavi najviac? Já se nehlásím, já jenom říkám konečně, protože už je zase skoro hodina z toho vyměřeného času pryč a ještě se vlastně neřekl nic z těch stránek, který jsem si tady připravil. No vidíš, tak klasicky. Tak pojď, čo ty jak Xavi, pojď využiť ty stránky, které tam máš napísané, čo tě možná tak potěšilo najviac na něm, čím tě možno překvapilo. Konečně se odmažeme. Jo. Co mě nejvíc potěšilo, je to, že jak jsem zmiňoval, je tam celkově tvář, protože Xavi do toho týmu přivedl nějakého týmového ducha. Je to vidět i na těch oslavách, jako pitomých. Je vidět, že prostě ty hráči držej spolu, že si to užívají celkově jako tým, což je jeden z těch základních pilířů toho jeho dosavadního úspěchu. Zároveň si myslím, to tady taky už tak nějak zaznělo, že Xavi je docela náročný trenér. I takhle o tom dost mluví média, ale on má je náročný tím stylem, že on má k těm hráčům osobní přístup, má jasnou vizi, což je taky hrozně důležitý, to tam asi potom ne úplně jako v začátku Koemanova angažma, ale časem se to tam taky projevilo, že ti hráči nevěděli asi pořádně, co mají dělat. A to si myslím, že je další hrozně výrazný faktor na tom Xaviho herním stylu, že on asi dokáže ke každému tomu hráči najít cestu do hlavy a prostě tlouc mu tam to, jak on má hrát a proč takhle má hrát hlavně. A že ti hráči v tom sami vidějí hlavu a patu. A zároveň těm hráčům projevuje důvěru, což se ukázalo v případě třeba takového Ferrana Torrese, ke kterému se asi dostaneme, takže to teďkon tady nebudu rozkecávat. Takže v návaznosti tady na to všechno mi přijde, že Xavi teda klade díky tomu, může si dovolit díky tomu klást důraz na držení míče, což je ta barcelonská DNA, nebo jak to nazvat. Ale zároveň mi ta Titikaka přijde taková trochu přizpůsobená tomu současnému fotbalu. Doufám, že někdy budu moct říct, že je to nějaká Titikaka 2.0 nebo něco podobného. Zatím si myslím, že k tomu ten tým má velice solidně nakročeno, protože ačkoliv tam ten důraz na držení míče je kladen, i co jsem koukal na ta čísla, tak za Koemana se držel míč taky dost často, za Xaviho je to snad ještě o nějaký průměru 2% víc do posavať, ale tím, že Barcelona se zlepšila fyzicky i oproti tomu, co jsme viděli na začátku, já jsem to za začátku Xaviho působení kritizoval, že ten tým odcházel, přijde mi, že teď už je i fyzicky na tom ten tým líp, hodně se taky tady v té souvislosti mluví o práci kondičních trenérů, že je tam i méně zranění, že prostě celkově ta práce s kondicí hráčů je lepší. Takže díky tady tomu fyzickému zlepšení
si Barcelona může dovolit i trochu povolit místy, aby se ten soupeř vytáhnul, nechat ho jakoby na oko kolikrát hrát a potom právě dokáže užít to, co zmiňoval Práža, to vynikající napadání, ono opravdu v některých těch situací dokáže neskutečně rychle a nejenom rychle, ale hlavně tak jako automaticky, což právě bylo jeden z těch hlavních důvodů úspěchu Guardioli, že to napadání bylo vyloženě automatický a hned vedlo právě k zakládání toho útoku. A teďkon to Xavi si myslím tu Titikaku povýšil tak, že dokáže nejenom rozvět tu dlouhou kombinaci, ale kolikrát zaútočit opravdu podobně jako třeba Real, že tam bylo vidět, že tam jsou nějaký rychlý protiútoky a Barcelona z toho už dala jako docela dost gólu. Což je taky ale odvislý od toho, jaký má typologicky hráče a zřejmě Xavi tady do toho promlouvá. Řekl bych, že Alemany tady v tom je asi nejpovedenější krok Laporty, co se zatím jeho působení v pozici prezidenta týče, protože Alemany evidentně dokáže s tím realizačním týmem spolupracovat a poskytnout mu ty hráče, aby do toho herního stylu seděl. Takže Xavi prostě, říkám, vrátil se právě k tomu, co od něj Barcelona chtěla, ale zároveň to přizpůsobil té současné situaci, jak co se týče soupisky celkově klubu, tak i toho, co mu dovolili soupeři. Takže roztáhnul to hřiště do stran, což taky Kumana se kolikrát ta hra hrozně zužovala. Je vidět, že Xavi roztáhnul tu hru do strany, tím pádem se zase povýšil ten přínos Dembeleho. Možná o něm budeme mluvit, takže to teď taky nebudu nechávat, ale je vidět, že Xavi od těch křídel chce, nepotřebuje, aby tam křídla nutně dávali góly, ale aby z těch jejich prostor tam chodili ty centry nebo chodili ty přirávky, aby zkrátka furt otravovali tu defenzivu a hledali to místo, aby z toho ty góly padaly a ty góly z toho prostě padají. Takže tady to si myslím, že další plus. A pak, co mě, no nevím, jestli překvapilo, já jsem předtím nad tím ani tak nějak asi neuvažoval, ale myslím si, že to stojí za zmínku, že mi přijde obdivuhodný, jak on dokáže pracovat s těma hráčema, který předtím byli vlastně jeho spoluhráči. Si myslím, že tady to nemůže být v žádném případě jednoduchý, abyste tam třeba takovýho Busquetse nebo Piquého k něčemu namotivovali. A tady to jsem, jako odepisují se roky, oba dva, hlavně Busquets teda, ale Piqué taky. A já prostě až jako nedokážu uvěřit tomu, u toho Piquého jo, protože Piquého toho jsem se vždycky zastával, vždycky jsem říkal, že tam u něj vím, že on do toho dává srdce, i když kolikrát tam taky třeba nehrál na 100%, ale když jsem to porovnal s těmi ostatníma stoperama, on tam i tu kvalitu, i nejhorší Piqué měl kolikrát lepší kvalitu než lec, který jeho konkurent, jo. Takže ale ten Busquets, co mě fakt jako udivuje, jak on se drží a že on se dokázal zase takhle zvednout, že on je tam prakticky jako teďko nenahraditelný zase. To mě jako dostává, no. Protože to je opravdu... Já jsem teď koukal na docela zajímavý číslo, jsem viděl. Kde to tady mám, jsem to někde skopíral. Jo. Že Busquets někoho napadá, ono u něj to napadá, ale že zkrátka někoho nějakého soupeře dostává pod tlak průměrně 18krát za zápas. A s tím, že ve třetině případů dokáže díky tomu získat míč. Každopádně tady těch 18 napadání, řekněme, je víc než kterýkoliv jeho spoluhráč má. A to si myslím, že taky je hrozně jako vtipný, když to vezmu v tom smyslu, co se o něm říkala nebo říkalo. Teď si myslím, že už zase prostě ten narrativ v jeho případě je trochu jiný. No, takže tady to mě taky docela potěšilo. No a pak samozřejmě to zapojení těch mladíků, což jo, vždycky tady to bylo prostě Kuman na druhé straně. Jo, no, ano, vždycky tady bude argument toho, že on neměl jinou možnost, že jo. Jasné. Ale ať je to, jak je to, důležitý je to, že Xavi všechny ty řady postádal nějakým způsobem smysluplně a v záloze to platí zrovna tak,
po dlouhý době, to si myslím, že byl takovej asi jako největší bolehlav za celý ty roky, že se to nedařilo nějakým způsobem konsolidovat, protože v útoku nebo v obraně to bylo, že tam prostě chyběl hráč, nebo to v té záloze to bylo, že se tam do toho investovalo a jako, nebo se to naopak přehlíželo úplně nesmyslně. A teďkon Xavi to postavil, říkám, na tom Busquetsovi, ale zároveň je vidět, že tam dokáže vhodně rotovat ty hráče nalevo, napravo toho Busquetse a Pedri, Gavi, vynikající. To samý Frenkie de Jong, taky ho možná potom vzpomeneme, se pod tím Xavim mi přijde, zlepšuje. Takže celkově poprvé prostě od roku, já nevím, 2016-2017, no, prakticky od té doby, kdy to začalo tak nějak skomírat za Enriqueho, poprvé od té doby má Barcelona trenéra s nějakou jasnou filozofií, který si tak nějak šlape tu svoji cestu. A povedal by som, že celkom takou modernou filozofiou, že to nie je prostě taká ta iba uspávačka, ale že je tam badať tie prvky takého moderného futbalu, čo je za mňa určite. Přesně, to je to, o čem jsem mluvil, že Xavi prostě vzal to, co znal, to, co on sám hrál, na čem oslavil úspěch a věděl ale zároveň, že když tady to není dotažený k dokonalosti, což asi už nikdy nebude takhle, nebude na to mít Barcelona takovýhle hráče, tak to zkrátka nemůžete hrát ani efektivně, ani efektně a proto tam právě si myslím i on chtěl takový hráče, aby dokázali tady z toho jakože stereotypu vytrhnout a to si myslím, že je, že ty soupeři kolikrát tu Barcelonu si myslím podcenili, to taky si myslím, že bude zajímavý sledovat, jak teďkom budou k těm zápasům přistupovat ty soupeři. Doposavať to, ale slavil úspěch z toho důvodu, že prostě ta Barcelona byla, dá se říct, všestranná. Luky, dočkáme sa toho, že Barcelona bude predvádzať moderný futbal, na aký sme zvyknutí napríklad od Manchester City? Lebo badá tam možno nejaké určité prvky, že dominancia na lopte, kreativita, pressing atď., že je to taká tá guardiolovská aktuálna škola v podobe Xaviho? Zatím jo. Otázka, jestli to bude, jestli to vydrží rok, jestli to vydrží s novýma hráčema, s novýma nákupama. A jestli to ty hráči vydrží dlouhodobě, protože ono v té euforii maká každý. Prostě se ti maká každý, podaří se přihrávka každému. Dembele se nezraňuje, takže prostě ono, když se daří, tak je všechno jako jednodušší a vypadá to líp. Já vždycky si říkám, uvidíme prostě v prosinci, v lednu. Mm-hmm. To si myslím, že už bude takovej odpovídající vzorek, aby jsme víc věděli, co od Xaviho jako můžem očekávat. Ale všeobecně nám asi vytral zrak. Protože To je jasný, to o tom vůbec podle mě nikdo nemůže ani pochybovat. To je jako o tom, v jaký pozici vzal Barcelonu a v jaký pozici je Barcelona teďka. Nemyslím, že to bylo 12 bodů a furt je to 12 bodů, ale myslím, ta jako herní tvář, tak to tam prostě je vidět rozdíl a i celý to nastavení, jakože já mám třeba teďka předtím, jakože bych si pustil Barsu, prakticky nereálný, od té doby prakticky já jsem viděl zápas s Atletama a od té doby, co jsem viděl zápas s Atletama, tak jsem si říkal, ty mám docela chuť si Barsu občas pustit. Mhm. A ten zápas Atletama jsem se koukal tak nějak omylem, že mám pocit, že jsme u toho hráli manažera nebo něco takového a upustili jsme se, to zrovna hrálo. Ale bylo to jakože fakt dobrý a překvapilo mě, jak moc tam napadali a říkal jsem si, že kokos, to není zase tak, jakože všichni říkají, že to je úplně hrozný a Barcu dlouho neviděl a říkám, tyhle, tohle mě bavilo. Takže, a nemyslím jako výsledkově jenom, ale i herně a teďka s tím Reálem to nebylo jako jiný. Takže já mám třeba i chuť si teďka Barsu občas pustit, což si myslím, že je to, co se Xavi mu povedlo u víc lidí. Mhm, souhlasím. Zvlášť u fanoušku Barcelony to probudili takový, že hej, teď budeme koukat úplně každý zápas. A to je podle mě přirozený, že prostě když tomu týmu se nedaří delší dobu, tak to neznamená, že mu přestaneš fandit, ale ty zápasy ti prostě přestanou bavit a občas se na nějaký jako nepodíváš a to za mě není znak toho, že by si začal fandit někomu jinému nebo něco takového, ale to prostě jak se nebaví tě to, víš, už že tam dva roky jako je to hrozný a nic se neděje, a, nebo 4 roky a je to horší a dějí se divný nákupy, ne, no jasně, nebaví tě to už prostě a
tak je podle mě přirozený, že se na ty zápasy i třeba netěšíš, jak to říkal Honza, a já to mám z Unitedu úplně jako stejně, takže to je podle mě úplně přirozený. Takže, ale teďka naopak si myslím, že se všichni fanoušci Barcelony na ty zápasy těší a já jakože v momentě, když zase tady bude nějaký zápas, kdy se nebude hrát ve stejný čas velký zápas v Anglii, tak je dost pravděpodobný, že si je pustím. Jako asi ne tak, že bych si je pustil a úplně koukal a nic jiného nedělal, ale zapnu si u toho třeba manažera a tak a jako why not. Sako, čo ty a Xavi, prekvapil tě, alebo si očekával takúto zmenu? My jsme vždycky vraveli, že Xavi je pre nás velká neznáma manažerská, protože on nějaké úspechy v Katare mal, ale reálně jsme ho nikto neviděli trénovat. Tak prekvapilo tě to? Tak já už jsem tady o tom mluvil, takže bych se jako opakoval ve zkratce. Alebo čo by si možno vypichol, jako... čo by si možno vypichol z toho herného štýlu, no, z toho čeka baví na tom najviac. No, budu opakovat Honzu teďka to, že dokázal modernizovat to, co fungovalo předtím za něj, za jeho hráčský éry. Prostě to spojení tý tyky taky toho hraní na balonu, což prostě Barcelona tak hrála dřív a zároveň to, že jsme schopní využívat ty rychlý hráče, který si tam Xavi přived, tudíž ta hra má nějakou variaci, nechodíme furt jako stejným stylem dopředu, jsme schopní si tam dostat spoustou různých jaksi cest a samozřejmě pak vliv toho, že na hrotu máme jako hráče, kteří jsou schopní hrát v té mezihře jako fakt dobře, jo, tudíž... Na hrotu máme hráče. No, to taky. Ale Aubameyang, jakým stylem je schopný hrát v té mezihře, což si myslím, že... nevím, jestli je to úplně doceněný u něj, ale jako všichni samozřejmě berou v potaz to, že dává hrozně moc gólů, super, dává, ale pro mě osobně mnohem větší přínos u něj ta mezihra, protože je to takový jako benzemovský styl trochu tady v tomhletom ohledu, jo? Že prostě ta jeho mezihra je výborná a Aubameyang je schopný podržet balón, je schopný tam jako udělat spoustu věcí, které podle mě nejsou úplně až zas tak vidět a to samý Ferran Torres, ten kolik má náběhu za obranu, kolik si toho vypracuje, bylo by fajn, kdyby to třeba proměňoval, ale to si myslím, že právě u něj přijde. Aubameyang ty šance dává, Ferran je nedává, ale na druhou stranu jako Ferran má samozřejmě dost času na to, aby se tady v tomhle tom ještě vypiloval a ve chvíli, kdyby Ferran Torres dával svoje šance, tak jako má možná víc gólů než Auba a to svědčí o tom, kolik náběhu je schopný tam udělat, kolik balonů je schopný podržet a tak dále. Takže za mě ta univerzalita vepředu plus ta modernizace toho stylu, který fungoval v těch letech za Guardioli a v těch Xaviho hráčských letech je něco, co je výborný, plus samozřejmě využití Dembeleho, který zatím není zraněný, což mě překvapuje, ale prostě v posledních 8 zápasech má 1+7, no, tak to je jako asi celkem bez komentáře, že? Právě jsem smeroval aj k tým zimným prestupom, které podle mě dost zmenili situáciu v Barcelone, Aubameyang, Ferran Torres a tiež príchod Adamu Traorého. A Dani Alves. A Dani Alves, vlastne, ktorý vlastne prišiel skôr, ale zaregistrovaný bol až teraz, takže Dani Alves tiež samozrejme. Spomínal si Aubameyanga, 7 zápasov, 7 gólov v La Lige, ale ono je to také dosť zaujímavé, pretože to je reálne hráč, ktorý bol v Arsenale na odstrel. Že to je také tiež celkom vtipné, že v Arsenale sa mu vôbec nedarilo, zmenil prostredie a jednoducho teraz dáva bomby, hráva hrozne veľké bomby. No, restartoval kariéru, bych řekl ja. Ale my sme sa o tom bavili, když on šel do Barcelony a ja som ako od něj očekával docela dost, protože jasně, on byl v Arsenále na odstřel, ale tam se objevily i zprávy, že on jako měl nějaký problémy v kabině a že jako s Artetou úplně neměl dobrý vztah a že jako on v tom posledním půl roce prakticky nehrál, že jo. Víš, že to nebylo ani jako, že by ale hrál. Ale ani ta minulá jako... sezona nebyla velmi, velmi dobrá z jeho strany. Vlastně jo, od nebyla. Podpisu toho kontraktu prestal hrát dobře. Jo, to je pravda, to je pravda. Na druhou stranu předtím, jako od té doby, co přišel do Arsenalu, tak myslím, že měl 3 sezóny po sobě, kde dal přes 20 gólů. A to je jako šílený, když se vezmeš, v jakém Arsenalu hrál, Zulaz. Tak jako tohle je úplně neuvěřitelný stat a podle mě jako Aubameyang je masivně underrated za to jeho jako působení v Arsenalu, protože v tom Arsenalu, ve kterém on hrál, mít 20 gólů za sezónu jako 3x po sobě, nejsem si úplně jistý. Právě to jsem si říkal, on ty čísla neměl jako úplně strašný, já jsem z ní měl takový pocit, že to je vyloženě hráč, který ho nikdo nechce.
A podle toho jsem k němu jako takhle přistupoval. Já jsem to ne, jak viděl jsem, o koho jde, a když jsem se kouknul na ty čísla, říkám, tyjo, tak co teda bylo tak hroznýho? Já jsem měl pocit z toho, co jsem slyšel, že přichází hráč, který není schopný dát 10 zápasů gól. A on jako ty čísla, ale jak říká Sako, celkově z toho taky mám takový pocit, že pro ní to byl restart kariéry. pokračuj. Hele, tam, já do toho ještě skočím, tam největší problém u Auby byly disciplinární problémy. On dlouhodobě měl disciplinární problémy, že přišel pozdě na trénink, prodloužil si dovolenou. Jasně, to jsem taky četl. V kabině, že nebyl úplně nejlepší člen a Arteta byl takovej, nebo je, minimálně co se jako říká, že chce od hráčů jako naprostou disciplínu a že se v tom Arsenalu konečně snažil zavést disciplínu a oba byl kapitán a byl jeden z těch, který to tam porušovali nejvíc. Jo, že prostě měl nějak, teďka i naposled, co se stalo důvod, proč byl vyřazený z kádru, tak on měl přijet kvůli covid testu o den dřív, no a měl letět večer a on si řekl, že večer se mu letět nechce, že poletí až ráno a kvůli tomu nějak nestihl zápas, trénink nebo nestihl jenom termín, kdy má přiletět. A to byl takový ten poslední, takže tam to, jako jasně bylo to i o výkonech. Určitě to bylo o výkonech. On byl nejlepší platěným hráčem Arsenalu, suverénně, podpísal brutální kontrakt a vlastně od toho momentu to už nebyl ten Auba, který tam prvé dvě sezóny prostě drtil bomby. Souhlasím, no jako rok a půl se mu prostě nedařilo, no, ale ty kvality u něj byly jasný, ale bylo to právě i těma disciplinárníma věcma. Mě prospělo těmu určitě. Honza, ty si vravel, že konečně máte útočníka, konečně tam někoho máte. Očekáváš možno od Aubu, že to bude ťahať on aj další sezónu, že bude právě tým útočníkom číslo 1? Očekávám. Asi očekávám, no, ale mám z toho právě takovej trošičku furt blbej pocit, protože tady o těch disciplinárních prohřešcích jsem taky čet a říkám si, když tady to ten hráč někdy dělá, tak to asi není úplná náhoda. Nevím, jestli ho to tam už prostě přestalo bavit, co tam třeba to bylo spojené s nějakýma osobníma věcma, tady to, jak se choval, a fakt to v Barceloně bude jiný, ale prostě samozřejmě, když tady to ten hráč už někdy předvádí, tak je potřeba k němu být tak nějak skeptický. Proto právě doufám, že zrovna Xavi ho dokáže tak nějak postavit do latě a ještě z něj něco vidět, protože já jsem právě mě hrozně překvapil, jako jak hrál. Ty první zápasy, wow, a doteďka mi vlastně nepřestal i proti tomu Reálu. Říkal, jo, tak dal tradiční gólík, prostě tady je vidět, že ta spolupráce s Dembelem mu svědčí a potom tam prostě, co tam i ve spolupráci s Ferranem předvádí, to je prostě paráda. Takže jen tak dál, za mě super. Já si myslím, že Barcelona nutně nemusí mít nějaký jméno za 120 milionů, aby hrál dobře, což se teď ukazuje, ale teď zase musím zmínit to velký ale, že furt my to potom asi budeme rozebírat i s ohledem na tu finanční situaci. Barcelona chce nějaký Haalandy a podobně, takže já úplně nevím, co si tady z toho mám brát, jo, jak by se to poskládali. Ale za mě v tuhle chvíli prostě Auba bomba, doufám, že to takhle bude pokračovat a i bych si tipnul, že tam prostě v té další sezóně bude minimálně v rotaci dostávat prostě hodně minut, protože je vidět, že tady v tom stylu tam patří na tom hřiště. Neříkám, že každý zápas 90 minut, ale určitě, jak jsme tady zmiňovali, tu verzatilitu toho stylu, tak je tam takovýhle hráč potřeba. Velmi šikovným takým dojmom, alebo takým aktivným dojmom, ako povedal sa, ako už sa prejavuje Ferran Torres. Darmo je to tiež tá City škola, jednoducho tam sa maká, tam sa robia tie nábehy. Tiež efektivita, často bol za to kritizovaný po zápasoch, že jednoducho nepremieňa tie šance. V La Lige 8 zápasov, 4 góly, 3 asistencie, to aj tak nie sú že veľmi zlé čísla, to sú stále dobré, možno viac mrzí, že keby premenil... No, mohol mít třikrát víc, no. No, jako práve, že keby premenil, do čoho sa dostal, že bolo by to lepšie, ale Honza, ako na teba pôsobí zatiaľ Ferran, tú cenovku my sme riešili, myslím 66 miliónov, že hovorili sme, že trošku moc, ale vyplatilo sa to zatiaľ, alebo vypláca sa to zatiaľ, možno aj zohľadom na ten potenciál, ktorý Ferran má?
Vyplatit se to zatím nemůže s ohledem na tu cenovku, to je jasný, to se vám takhle jako nevrátí. Ovšem tady to si myslím, že byl velice dobře promyšlený přestup, že to fakt jako smysl mělo, ještě s tím, co předvádí na hřišti. A ano, on ty první zápasy, co hrál, tak reálně neměl odehrát tolik, kolik měl, jako kdybychom se bavili o tom, že tady hrajeme FIFU, tak byste tam prostě takovýhle hráče nechtěli. Ale tady se právě podle mě projevila jedna z těch Xaviho manažerských stranek a to, že on tomu hráči prostě tu důvěru dává. A je vidět, že, a to zatím oplácí, že prostě to není, hele, teď jsi to nedal, tak já ti odstřelím. Někomu to třeba tady to pomáhá, ale umím si představit, že v případě takovýhleho hráče, jako je Ferran, který už se sice nevrátil do Barcelony, na kterou kouká celý svět, ale už je to zase v době, kdy chodí ty fanoušci na stadion, kdy se o tom víc píše, kdy ty očekávání jsou umocněný tím, že v takovýhle těžký finanční situaci se za něj vysolí těch peněz, tak to může být hrozně složitý pro psychiku, hlavně toho mladého hráče, aby se tady s tím srovnal. Takže Xavi mu tu důvěru dal a myslím si, že oprávněně. A to je z toho důvodu, já jsem četl, že četl jsem článek někdy z konce ledna a analýzu, kde bylo velice hezky rozebráno, jak strašná je Barcelona, co se týče pohybu bez míče. A i když to tam, nejenom, že tam byly fotky z nějakých zápasů, myslím, proti Majorce, nebo ne, to bylo něco jiného. Byly tam fotky prostě z více zápasů, kde byly rozebírané ty herní situace, ale hlavně tam byly jako docela solidní data, i některý z těch pokročilých metrik, který já mám docela rád, když takhle na ně narazím. Tak právě podle nich byla Barcelona naprosto jako šílená. Bylo to takový, že to člověk viděl, když se na ten vlastně Kumanův zápas tenkrát koukal, že to viděl, kam ta Barcelona nesměřuje v té době, ale tady se mi líbilo, že to právě bylo podložený, tady můžu vytáhnout na Mátkově, že Barcelona byla až 33. z top 5 Evropy, co se týče střel jako spoza vápna a zároveň ale i když se nesnažila střílet spoza vápna, tak ne, že by to šlo v tom vápně, ona byla 31. co se týče vzdálenosti od vlastně brankový čáry, ze který střílí, takže a celkově jako do těch nebezpečných situací se nedostávala. A bylo právě tam hezký srovnání tady v tom článku s Liverpoolem, který co se týče tady těch metrik, tak je absolutně na topu, díky Salahovi samozřejmě, manem. A co mě velice zaujalo, tak bylo to, že se to tady musím najít. Jsou metriky, které se nazývají target run value a disruptive run value, což jsou prostě laicky řečeno náběhy, který nějakým způsobem rozhodí obranu, který mají nějaký smysl, jsou to náběhy, ne že tam běháte jenom tak splašně, ale že naběhnete za tu obranu, abyste ji roztáhli, abyste tam dostali ten míč do šance a tak dál. A Ferran byl v Premier League v top 10, co se týče tady těch metrik. A řekl bych, že v Barceloně je tady to obrovsky znát, že ten pohyb prostě od něj pramení v tom útoku. A že, jak říkal Sako, to, že ty šance neproměňuje, je blbý, ale pokud on se do těch šancí bude dostávat, bude je proměňovat čím dál tím víc. A mě, jako, jestli on udělá 10 šancí na zápas a promění z toho dvě, tak jako sice má jenom 20% úspěšnost tady v tom ohledu, ale dá dva góly, tak je to prostě super. Takže jestliže pak tam máte hráče, který se dostane jako do jedné šance ten gól dá, tak je to dobrý jako mít efektivitu, ale prostě furt na tom je líp ten Ferran, nehledě na to, že to, že tam pak tady toho hráče, který dokáže mimo ten míč tu obranu neustále ohrožovat, je úplně jako mění obraz té hry, že jo. A netýká se to tady to samozřejmě jenom Ferrana potom ve výsledku, tady to tam dělají i jiní hráči, ale ten Ferran, když se k němu dostali, tak je tady toho právě velice dobrým příkladem. No a proto si, to je jeden právě z důvodů, proč je ten útok teďkon tak nebezpečný, že díky celkově z té skladbě těch hráčů
tam dostává ten útok úplně jiný rozměr. Ferran prostě z té levé strany do prostředka se dostává skvěle, dokáže tam najít přihrávku nebo si pro tu přihrávku naběhnout. Aubameyang, to jsme mluvili, úplně neskutečný. To samý Adama, to je zase tank, ale hrozně rychlý tank, který tam lítá. No a i ten Dembele teď najednou, předtím se prodával, teď si i spousta fanoušků říká jako aha, jestli by nebylo lepší ho tam nechat, že jo. Dembelemu se dostaneme určitě ještě za chvíločku. Luky Ferran Torres, nám se strašně páčil v City vždycky. Vždycky byl aktivní, vždycky byl v šprinte, behal, presoval, tlačil se do zakončenia, keď hral aj útočníka v City. Že nám se vždycky pozdával, že prekvapuje ťa to, že ako zapadal tej Barcelony? Ne, mně se Ferran vždycky líbil, to byl jeden z hráčů City, který já jsem měl fakt rád. Takže mě to nepřekvapilo, i ten jeho přestup jsme chválili, podle mě dlouhodobě on prostě jako bude dobrý. A jako nikdy z něho nebude druhý Neymar, nebude tam dělat tanečky a nebude přehazovat hráče patičkou. Ani na karnevaly nebude chodit asi? No, nebude se zraňovat v únoru, aby mohl jít na karneval, což je zase pozitivní. Ale jinak prostě je to takový hráč, od kterého víš, co máš čekat. Mě trošku připomíná Pedra v tomhle. Je to prostě takový ten hráč, který je efektivní, akorát s tím rozdílem, že Ferran bude podle mě gólovější nebo produktivnější, ale taky Pedro, za mě největší třeba přednost Pedra byla bez míče, že on měl výborný náběhy prostě bez míče. A v tomhle je Ferran taky výborný. Prosím? Workrate možno ještě, Pedro? Workrate taky určitě, no. Takže no, za mě Ferran jako super přestup, výborný hráč a navíc se ještě může, no ne může, ale bude zlepšovat, takže určitě dobrý kauf. Luky, a keď máš to slovo, tak čo ten Adama Traore? On má za 2 měsíce v Barceloně viac asistencií jako Wolf za posledné 4 roky. A to asi ani nepreháňam. Prekvapil ťa Traore? Že... Hele, no, tak jako Traore šokoval všechny. Jako. Sedlo mu to, ale víš, jako, že my tady bavíme se o tom, že všechny překvapil Dembele, všechny překvapil Auba, všechny překvapil Adama. Jako Ferran podle mě nikoho nepřekvapil, ten prostě hraje tak, jak se očekávalo. Ale víš, že tady máš 3 hráči, který jako všechny překvapili. Všechny překvapil Busquets, jak se zlepšil, všechny překvapil Piqué, jak začal hrát líp. A to všichni překvapují, jsou všichni v šoku furt, ty vole. Ale tak to je to prostě tak, tím, no, že... Tak... No já neříkám, že to tak není, ale je to spíš tím, že prostě momentálně se daří, takže všichni překvapujou. Mm-hmm. Otázka, jak budou překvapovat, až se přestane dařit. Myslíš si, že opce u Adamu bude uplatněna 30, či koliko tam je milionů? Je to dost peňazí, já si myslím, že tomu hodně může pomoct Trincao, protože Trincao je na hostování ve Wolves a to může být velká pomoc v přestupu Traoreho, protože nebýt Trincao, tak si nejsem úplně jistý, jestli by Barca tu opci uplatnila, ale může to proběhnout jednoduše tak, že prostě ve Wolves zůstane Trincao a v Barce Traore. Mm-hmm. To se jako může, nemusí se to stát, ale je to varianta, která se jako stát může. No a bude samozřejmě záležit ještě do konce sezóny, zase je dost času, jako víme, jak na tom byl Adam a prostě já tady zase nejásam z 5 zápasů, jo. Prostě Adamovi se povedly ty zápasy, zatím je výborný, ale prostě víme, je to furt Adama Traore, který jo, v prostě, nevě on taky měl tu, lopty, no. Přesně, no, on měl tu předminulou sezonu úplně brutální, už ho tady kupoval Chelsea, Tottenham, pro pomalu City ho tam brali ale potom měl další sezonu, kdy za ten rok dal snad jednu asistenci a jeden gól, nebo dvě asistence a jeden gól, nebo něco takového. Takže je u něj potřeba ta konzistence výkonu a nemyslím si, že Adama Traore úplně bude ten, na kom to budou stavět, ale jako squad player, když bude navazovat na tyhle výkony, který má, je to zase nabízí té Barceloně zase něco jiného. Je to možnost, je to prostě možnost, no. Mhm. Sako, čo ty a Adama Traore, pokiaľ viem, tebe sa vždycky akože páčil, aj teraz páči, ako hráč, že si spokojný s tým, čo predvádza? No, tak jako
Myslím si, že je málo jako fanoušků, co nemají rádi Adamu, jakože z toho pohledu fanouškovskýho, ale na druhou stranu takhle, za mě určitě ho Barcelona nebude kupovat za 30 milionů, to je úplně nesmysl, tam hraje v roli ten Trincao, jak říkal Práža, to je pravda, s tím souhlasím, ten tam může s tím zamíchat, jestli to bude čistý jako swap Trincao Adama, nejsem si úplně jistý, jestli se tam nebudou dohazovat nějaký peníze, ale to uvidíme. Každopádně, jestli bude Barcelona schopná ho získat jako ať už za Trinka, nebo i za pár jako šupů k tomu, tak si myslím, že je to dobrý hráč, který jako může být do rotace dobrý, protože ve chvíli, kdy se ti zraní Dembele, tak Adama bude prostě číslo jedna na tom křídle. Fatih. No, ale no, jenomže jako počítáš s Fatim, ale... Ráda tam... někdo s Fatim ještě vůbec? To no, dobrá no jako já určitě ne. Protože upřímně řečeno, jasně, on se může uzdravit a může být jako výborný, ale na druhou stranu počítat s tím, že on bude jako number one tam, s tím, kolik toho odehrál za poslední dva roky. No právě. To je jako, to seš úplný blázen. Já souhlasím, to je jako, to je úplně šílený. To tam nemůžeš počítat number one. Jako může tam být, jasně, máme ho v týmu, máme ho ve squadu a jako není to špatný hráč, má obrovský potenciál, ale je otázka, jestli on bude jako schopný ho naplnit, protože ve chvíli, jako uvědom si, kolik on toho odehrál, já nevím přesně ty čísla, ale jako... On reálně na seniorské úrovni neodohral jako... veda v podstatě, no, když se na to takto pozrieme. Jako za minulou sezonu má 7 zápasů a za tuhle 5. No, tak jako to rozhodně není number one, prostě nemůžeš ho počítat na pozici číslo 1 na křídle. Prostě ve chvíli, kdyby tam nebyl Dembele, ať už když se zraní, anebo když odejde, což uvidíme teda, jak dopadne, samozřejmě to jako, o tom se ještě budeme bavit, tak prostě je potřeba tam mít nějaký backup a jako nikdo jiný, kromě Adamy, tam jako není prakticky, jo, na tom křídle, nebo nevím, jestli... Jedině ty mladíci, kteří dostali v úvodě no prýstor. Dobře, ale tak to už tam radši budu mít Adamu, jako no jasné, nebo někoho takovýho. Určitě ano. Takže... A Braidway tam. A nebo by tam teda musel hrát Gavi, jo, který jako na tom křídle je schopný zahrát, ale to si myslím, že určitě je lepší tam mít Adamu, takže uvidíme. Na druhou stranu. Jestli Adama bude schopný být rozdílovým hráčem ve chvíli, kdy se Barceloně nebude dařit, podle mě ne. Ale myslím si, že do rotace je to hráč, který ho chceš mít v týmu. Mm-hmm. Ale keď sa bude dariť, tak bolo by to byť dosť zaujímavé, ako z lavičky, je to hráč proste extrémne rýchly, ťažko sa chytá, výborný dribling. No tak to je teď. Mohol by práve robiť brutálny rozdiel. Jako on Adamovi si myslím, že by se práve mohlo spíš dařit v těch velkých zápasech. Víš, že pošleš ho tam v 60. proti týmu, který, dejme tomu, Barca bude vyhrávat 1-0 v Lize mistrů, a pošleš ho tam, když ten druhý tým bude tlačit, a on to tam prostě může zničit úplně na protiútoky. No. A odmaká to, neodchodí to. No jasně, a odlítá to tam, no. Ale na ty protiútoky on je fakt hovado, jako jemu to nevemeš. Naopak do uzavřený obrany. No, on je schopný přijít 1-1 a odcentrovat, jako to on dělá pořád prakticky. Jo. On dělá pořád to samý dokola. A jakoby tam pak je otázka, jestli tenhle ten jeho playstyle má smysl v tom playstylu Barcelony, což ve chvíli, kdy tam je Aubameyang, tak docela jo, protože Auba je celkem schopný si ty balony najít. A nebo Luke, ale... zlatý míč Luke. Ne, Luke de Goat samozřejmě. My boy Luke de Jong. Teďka nedávno nastoupil i Martin Goatwaite, ty vole, po dlouhý době, takže ten by tam taky mohl ještě popobíhat. Ale... Ty kluci z Mítos, bro, to je ta spolupráce. Útok Braithwaite. Braithwaite Luke Adama, to je hvězdný útok. Vůbec se tam nebavíme o Memphisovi, mimochodem bych jenom chtěl připomenout, jo. Na toho bych potom ještě... A to už je zastaralej, už nikoho nezajímá. No to ne, ale jakože... Klidně možná i teraz to Depay, já ho nemám nějako na začátku sezóny ikona Barcelony nová, ty vole. No ne, já si myslím, že Depay půjde pryč, upřímně řečeno v létě. No jako, až bych se tím byl skoro jistý, protože podle mě v tom momentálním systému Barcelony tam úplně jako nesedí. A hlavně je to strašně dobře speněžitelný hráč. Ty vole. To je určitě. Jako myslím si, že my Depay ani máme rádi. Teďka o tom byly ty spekulace, že ho chce koupit Tottenham, a vem si, kolik Tottenham dal za Emersona, jo. Nebo prostě víš, jako za hráče, který byl mnohem horší, nepředvedli vůbec nic, jako Depay. Jasně, není nějaký super čupr, na druhou stranu byl dlouho zraněný a jako furt je nejlepší střelec z Barcelony, pokud se nepletu. O tom, kolik gólů z toho je z penalty, to je samozřejmě druhá věc, ale rozhodně to není hrozný hráč, není úplně finished, jako, takže si myslím, že za nějakých 30 minut by klidně mohl odejít a to by Barcelony mohlo dost pomoct v těch finančních jako věcech. A když se podíváš na to, jak moc hraje nebo nehraje, tak
nevím, jako mít Depaye jakožto druhého útočníka si myslím, že je až moc velký luxus na to, jako v jakých finančních problémech je Barcelona teďka, takže za mě Memphis půjde pryč, ale to je jenom tak jako bokem. Mm-hmm. Honza, možno čo ty, ta trojica Traore, Depay a Fati? A Fati. To máš celkom vždycky solidnou otázku. Uděláš nějaký přesah. Traore, Depay, Fati. Můžu... Může stručně. Samozřejmě může četnout. Ne, já jsem chtěl ještě jenom k Ferranovi jednu věc, kde se pochválit právě, že tento řek podle mě výborně, to jsem předtím nezmínil, že od něj se právě vědělo, co se čeká a on to tak jako přines a myslím si, že bude přinášet dál, že se právě bude zlepšovat a hlavně mně se líbí, že se tam předtím nějak do té doby zakomponovali Neymara a mně se tady to právě líbilo, že Ferran není hráč, který by měl vyloženě nějakou trademark vlastnost nebo něco takového, nebo prostě, že to není hráč, který by nutně potřeboval být na očích pro něco. On teda vlastně ani takovouhle žádnou schopnost, že by byl v něčem úplně extra nemá, ale to si myslím, že je hrozně opomíjený v dnešní době, ne teda ze strany trenérů, ale ze strany fanoušků některých určitě, že jsou prostě hráči, nejenom útočníci, který mají ten balíček vlastností takovej, že jo, prostě jako, že jsou ten jack of all trades, že jo. Že on není nějak extra vysoký, ale parametry do toho útoku rozhodně má. Není nějak extra rychlej, jako třeba Dest, že jo, nebo to, ale zároveň dokáže taky uběhnout. Právě herní inteligenci má všechno, jakože tady to se mě na něm ohromně líbí a proto si myslím, že taky dost souvisí s tím, co Práže říkal, takže to si myslím, že je super. Co se týče právě tady té trojice hráčů Adama, Depay, Fati, tam v případě Adamy to je právě trošičku asi jiná písnička, ale zase není to špatně. Adama tam v tuhle chvíli místo na tom hřišti má, jak říkal Sakova, není to úplně hráč do základu. On zase právě oproti tomu Ferranovi mu chybí určitá tady v tom ta všestrannost, že Adama tam právě má nějaký ty schopnosti, ve kterých on je právě naprosto vynikající, neskutečný, ale pak tam jsou zase věci, na který se úplně spolehnout nemůžete, nebo který by byly potřeba do té hry zakomponovat, abyste opravdu byli jako ten Ferran hráč do každého zápasu na 90 minut. Jestli by měl teda zůstat, no celkově, nehledě tady na ty tři, celkově, když se podívám na ten útok, tak mi přijde, že je tam teďkon jakýsi přetlak. Hodně velký přetlak. Auba, Braithwaite, Luke, Dembele, Depay, Fati, Ferran, s tím, že se tam a ještě Adama, 8, no, Abde se tam zapojoval 9, takže jako jasně, že tady to je potřeba nějakým způsobem protřídit. To zase bychom tady museli spekulovat, co jaký přestup, jak to ovlivní. Jako, když tam bude Auba, asi nemá cenu tam mít to vyloženě Luka. No, to nevím. Je potřeba, jako tady to je hrozně složitý, no. Depay je pro mě zase nějaká solidní kvalita, která na tom hřišti určitě dokáže ten tým povznést, hlavně v některých zápasech. Bohužel to asi není to, co by si někteří fanoušci přáli vidět, když volali, že přišel ten nizozemský lev, že to tam bude tahat každý zápas. To teď už víme, že prostě takovýhle hráč on nebude. Ale jako zbytečný luxus, nevím, no, zase jestli bych to nazval zbytečným luxusem mít ho na lavice, do nějaký rotace určitě on patří. V tuhle chvíli si myslím, že úplně v pohodě, no, ale zase do toho... Otázka, jestli si to můžeme dovolit, no, to... Já právě tady to nedokážu posoudit a asi si to dovolit dokážeme, co jako si uznáme za vhodný, když furt i Laporta prostě mluví o Haalandu a takovýhle hráčích. Počkej, jak přijdeme ještě na tému s Messim, no. No, Haaland tému s Messim, ježišmarja. No. Jak mimochodem teďka, když se bavíme o tom Haalandovi, jo, tak... Nebavíme, já bych se vidět nebavil. na Twitteru jsem tady četl, že Laporta to docela tak jako nepřímo zamít, když už to nakousnul, že on tady řekl, že Haaland, že tady jsou tady jakoby podpisy, které nemůžeme udělat, protože by to poškodilo naší
naší ekonomiku v roce 2023. No, to samý řekl Mbappého prakticky. Snižuje cenu smlouvy. Takže jako těžko říct, ale myslím si, že Haaland jako do Barcelony přijde, upřímně. Hele, Laportu nemůžeš brát úplně tak doslovně, Laporta je prostě... Jako určitě nemůžeš brát doslovně, jenom říkám, že jako, yes, že to řekl. Jakože Laporta je prostě něco jako Wilko nebo Rashford. Co to je? Já nevím. Vy víte? Ne, ten... Rashford je kus hovna v poslední době. A... No, myslím politik. Takujem. Zajímavý přirovnání. Já jsem chtěl říct politik, ale může být i kus hovna. Já jsem myslel politik, takže trojce, svatá trojce Laporta, Wilko a Rashford, těm nemůžete nic věřit. Jsou to politici. Tady ty konotace jsem nerozuměl, pojďme dál, ty vole. Hele, Wilko, chtěl jsi předtím nějaký způsob jednoduše, takže já tady do toho nebudu zase plést nějaký potenciální přestupy a řeknu to takhle. Dembeleho bych si nechal, ale spíš, myslím si, že odejde, spíš, to zatím tak vypadá, že odejde, čili bych to viděl tak, že bude dál prostor i pro Adamu. Zároveň ale je potřeba říct, že Adama to tam nemůže odehrát celou sezonu, jak správně podotknul Sako, a proto už se teď mluví zase o tom Rafinhovi, nebo to, že by to tam mohl, nevím, nepleťme to do toho. Faty samozřejmě ten útok obrovským způsobem povznese, pokud už tak jako velice dobrý útok, on dokáže ještě víc povznést, pokud samozřejmě ale bude zdravý, což my tady v tu chvíli asi nikdo odhadnout nedokážeme. Ať to posoudí v klubu, když uvidí, že ten Fati je OK, tak jako zase to vyřeší si myslím něco, ale myslím si, že kdyby byl Fati zdravý, tak spíš by to právě nahrávalo tomu, aby odešel Depay, protože Fati vám úplně může hrát i zprava, že jo, ale lepší je prostě z té levé strany, kde by to tam tak nějak spíš kolidovalo s Torresem, že jo, a Depay taky hrál víc zleva, čili tady v tom smyslu by tam pro Depay nebylo úplně místo. Takže trojice Depay, Fati, Adama bych řekl asi, takže když Fati bude OK, potom a zároveň ty zblí, to Torres tam zůstane, to už je asi jasný. A ještě když zůstane i Auba, tak tam opravdu to místo pro Depaye úplně nevidím tady v tom smyslu, aby tam byl nějak využitelný. Ale no, ta Adamova role je tam zase spíš na pravém křídle a to je prostě téma samo pro sebe. Já len ti do toho skočím, vzpomenul si jméno Rafinha, nechcem to nějak rozvádzať, ale ten kluk je bombový. Ten kluk je bombový, nezastaví sa, nábehy, celý zápas v šprinte, krásne by zapadlo do aktuálnej Barcelony. A keby si, mám, Dembeleho, no. A keby si mám vyberať, medzi, či uplatním opciu na Traorého, alebo idem po Rafinhovi, all the way Rafinha, gólový hráč. No to vôbec není ani kámo téma. No, ako. To je proste brutálny futbalista, brutálny. Ak je šanca podpísať Rafinhu, here we go, poďme... alebo choďte do toho, aspoň neostane v Premier League a nepôjde niekde do Chelsea alebo niekde inde. Takže ja ho Barcelone veľmi rád doprajem, ak teda nemá ísť do United. Spomenul si Honza Dembeleho, aktuálna forma v posledných 5 zápasoch, 1 gól, 7 asistencií, nemusíme sa baviť, to sú famózne čísla Dembeleho. Vieme ale, že mal v januári tú kauzu, chcel 40 miliónov eur hrubom, čo je samozrejme nesplniteľné. Xavi sa vyjadil, že teda ak teda nepodpíše kontrakt, samozrejme znížený a nie tento, ktorý chcel, takže odíde, nakoniec neodišiel, nakoniec mu Xavi dokonca dal priestor, nevyradil ho z týmu, vidíme, že sa to nejako vypláca, takže Lukin, začne možno tebou, ty si bol teraz tak trošku tichšie. Čo ty a ten Dembele a možno aj tá jeho minulosť, áno, vieme, že on za 4,5 roka, čo je v Barcelone, vynechal 102 zápasov kvôli zraneniam. Stále chce akože veľký plat, jeho agent Sissoko už povedal, že teda ak im zavolajú, tak sú ochotní jednať. Otázka je, či nejako dokážu znížiť z tých svojich nárokov, áno, tých finančných, ktoré sú pre Barcelonu jednoducho nemožné. Jako s tím platem, co chtěl, je to nesmysl ho podepisovat, no, těch platek Mbappé. Samozřejmě Laporta sice říkal, že je lepší, ale Laporta je politik.
Hele, já se nebráním tomu si Dembeleho nechat, ale musí to být za velmi rozumných podmínek a já ani nevím, jestli bych si ho nechal. Prostě já bych si ho nechal, kdyby dostal malej, prostě to stejný co s Dybalou, dostal by malej platový základ a obrovský bonusy. Klidně ať s bonusama má plat 10, ale to je prostě nereálná věc, která se prostě nestane. On nepřijme plat třeba 4 s tím, že by s bonusama mohl mít 10. Mm-hmm. A s tím já bych byl v naprostý pohodě. Když se mu bude dařit, ať má 10. Když bude zase furt zraněný, ať má 4. To je takový můj pohled a já osobně si myslím, že i... No, ale to asi není aktuálnou formou, musíme si aj povedať jednu vec, že jednak fanočko Barcelony to určite teší, na druhú stranu to možno láka záujem nejakých iných klubov, ktorí mu ten plat dajú. Práve. Čiže taká dvojsečná zbraň, že má lepšiu vyjednávaciu pozíciu, ako mal v januári možno Dembele. No to je ako jednoznačne, to o tom žiadna. Hele, za mňa asi, neviem, hele, záleželo by na tý smlouvě. Jako ja, on má talent, ale je hrozně nespolehlivý. Takže záleželo by na tom, jakou by prostě přijmul smlouvu, nebo o jakých penězích bychom se bavili, protože dávat Dembelemu tady 5letý kontrakt s nějakým velkým platem je prostě sebevražda. Mm-hmm. Toto s přihlédnutím na všechny okolnosti je to prostě sebevražda a to, no. A na druhou stranu zase, pustíš ho teďka zadarmo, jemu se bude dařit a najednou z ničeho nic nebude zraněný, což je ale fakt malá pravděpodobnost, ale může se to stát, tak budeš za úplnýho blbce, že jo. Ale zase fakty, které jsou a které jsou aktuální k dispozici, hovoria, že jednoducho dávat mu ten plat je prostě velmi velké riziko. A i dlouhoročný Já asi bych mu to nedal. Já bych fakt se snažil jít do těch bonusů a klidně bych ty bonusy i přestřelil. Že dejme tomu, že on si řekne o plat. Já nevím, kolik si může říct plat. 9 si může říct. Tak on stál 40 hrubom. No dobře, ale kolik to znamená jako 40, to nevím, jaké jsou daně aktuálně Španělsku. Jo, no dobrý, tak dobře, 40, ale a kolik to je v porovnání s ostatníma hráčima Barcelony? Hrozně moc. Hrozně moc, přepal, jako. Úplný prepal. Úplně no, tak jde do píči. No tak potom se mluvilo, proto se o tom mluvilo v zimě, jako 40 milionů je úplně mimo, že jo, to je jako kolik to je plat na úrovni Messiho, že jo. Kolik mají ostatní, jakoby? No jako většina pod 10 už, si myslím. No tak jako, tak bych mu dal maximálně 8. Kessi podpísal 6,5, nevím, či je to v čistom, alebo v no hrubom, jo, vlastně, ale 6,5. No vidíš. Ne, to se všechno říká v hrubém. Takže jestli Kessi má 6,5, tak Dembele může mít v čistém maximálně stejně. Maximálně. Dembele má podle Capology 20 momentálně v hrubém. Ty píčo. Takže, což je stejně jako Alba a Busquets. Čiže on sa vlastne po tých 4,5 roka, kde vlastne 102 zápasov vynechal kvôli zraneniu a kde maximálne odohral v La Ligue 1700 minút, čo je vlastne 20 plných zápasov, chce vlastne dvojnásobný plat. To je akože komedia. Yes. No tak proto na nej byl ten hate, že jo? No samozrejme, a to je oprávnené. To je oprávnené. No samozrejme, no. Sako, ako to vidíš ty možno, aj vzhľadom na tú aktuálnu formu, ktorá je výborná, ale je to stále iba 5 zápasov. To je 5 zápasov. Já jsem nikdy nepopíral Dembeleho kvality a mluvil jsem o tom minulej rok i teďka na začátku téhletý sezóny, kdy jsem říkal, že Dembele měl za mě tu šanci do konce minulý sezóny, nevyužil jí a za mě by měl být prodaný. No, tady v první půlce té sezóny bych si zatím pořád stál. Když se podíváme na to, jak hraje teď, hraje skvěle, ale musíš brát v potaz to, že on hraje o svoji budoucnost a jestliže teďka nebude hrát dobře, tak ho nikdo nevezme prostě. A on jako 40 milionů by nedostal ve chvíli, kdyby nehrál takhle. Jo. Když hraje takhle a jestliže by takhle hrál i do budoucna, tak si těch 40 milionů i někde jako asi vykope. To asi ne. V Paříži pravděpodobně. Newcastle. Asi jo, ale... No, tak je teda otázka, jak jako ve chvíli, kdy ti odejde s Pařížem Mbappé, tak oni budou muset jako někoho tam nahrazovat. A to je celkem jedno, to je jedno. Ale Barcelona mu 40 milionů určitě nedá a já si upřímně nemyslím, že Dembele zůstane a ani bych to nechtěl za těch podmínek, protože on sice je totálně rozdílovej, ale je otázka, jak dlouho to vydrží, jo? Protože když se jsou to ty statistiky, o kterých jsem mluvil předtím, kolik toho dokázal odehrát nebo nedokázal. Podle mě Dembele hrající v osmlouvu není ten Dembele, který ve chvíli, kdy tu smlouvu podepíše, bude hrát jako stejně. Tak. To bych řekl já. Prostě podle mě jsou to dva jiný hráči a ty nemůžeš tomu hráči
A, který hraje o smlouvu, jak si dá tu smlouvu ve chvíli, kdy potom z toho bude hráč B, který bude hrát jako, jestli vůbec polovičně, myslím si, že ani to ne. Takže tady z toho pohledu, kdybys měl nějakou aspoň trochu jako garanci toho, že ve chvíli, kdy je zdravý, tak hraje takhle, tak jako OK, v tu chvíli bychom se o tom mohli bavit, ale určitě bychom mu neměli dát 40, tak na to ani Barcelona nemá, to ani technicky nejde udělat jako. Takže za 40 to podepíše Haaland, ty vole. Tam je otázka, jako kolik jsme vůbec schopní mu jako nabídnout, jo. Takže nevím, já tady do těch věcí nevidím přesně, takže nemám tušení, jaká je ta suma, jak tady Práža házel jako čísla, kolik by mu dal, kolik by mu nedal. Nemám tušení, kolik bych mu já dal, protože tam prostě strašně záleží na těch ostatních hráčích, na těch jako podmínkách finančních, které jsou tam nastolený a ty já neznám. Takže tady z toho pohledu nevím, ale myslím si, že Dembele nepřijme takovej plat, aby pro Barcelonu to bylo splnitelný a tím pádem v létě odejde. To je můj názor. Jo, souhlasím naprosto, naprosto no. Já bych jenom ještě doplnil k tomu, co jsem říkal já, že za mě je právě škoda, že se tyhle bonusy víc nevyužívají. Já to chápu z pohledu hráčů, že oni chtějí ty pevný základy a jsou tam nějaký menší bonusy, ale já si myslím, že i cesta. Ono se to pravděpodobně asi nikdy nestane, ale líbilo by se mi, kdyby některý kluby, ale kdyby to kluby obecně jako začaly dělat, že prostě dají hráčům menší základ, ale velký bonusy. To znamená, když to řeknu. Bonusy dáš nějaké pri ofenzívnych hráčov za nejaké góly, asistencie, ako to potom budeš riešiť pri hráčoch, ktorí hrajú napríklad v obrane. Je to jasne, je to práve čisté konta budeme posudzovať, to tiež nemá nejakú výpovednú hodnotu. Je to práve, je to ako složitejší, ale dobře, tak ideme tomu jenom u tých ofenzívnych hráčov. U tých ofenzívnych hráčov to zmieríš ako relatívne jednoduše, proste potrebuješ, aby ten hráč bol produktívny. Jasné. A tam podľa mňa by i dávalo smysl dát těm hráčům nějaký menší základ a velký bonus. Takže když si hráč řekne, že třeba hej, chci 8 základ, tak mu dáš základ 5, ale když se mu bude dařit, tak dostane 10. Víš, že dostane víc než ten svůj základ. Ale je to hrozně nereálný momentálně a ty hráči na to jako nepřistoupí, no, protože si řeknou, hej, co když se zraním, víš, takže. Povedzme si upřímně, skôr aktuálně vyhrávají v těchto zmluvách hráči a agenti, kteří dostávají velké prachy, že ty kluby se právě přizpůsobují tým hráčům, jako právě naopak by to malo být, lebo od těch hráčů je boj. Hej. Je to tak, to je to samé, jako když jdeš na nemocenskou, že jo, prostě. Taky lidi nadávají, ale nemají jinou možnost, že jo. Tak jako proč by to. Ale no, to nemá cenu rozebírat asi tady toto. To se prostě nezmění. On to, čo ty a Dembele. Já se teda omlouvám, že se musím odběhnout, jsem potřeboval odemknout, takže jsem velkou část toho Prážova vyprávění neprostřehl, ale zakončil to teda si myslím docela údernou větou, ze kterou to tak shrnul, bych řekl. A tady tom do velké míry souhlasím, tady ty peníze, když jsou tady takový, tam Sako měl velice dobrou poznámku, že je otázku, jak by právě hrál potom, co by ty prachy dostal. Já nejsem v pozici, abych mohl říct, že bych mu ty peníze dal, i kdybych tam v té pozici byl, tak bych mu je nedal. To je celkem vedlejší, to si prostě musí zhodnotit v klubu, co od něj očekávají. Ale já bych řekl, že teď ten pohled na něj už je takový, že to není hráč, který by si právě ty peníze úplně zasloužil za to, jak se chová, nebo který, nemusí to třeba být vyloženě o něm, ale je třeba v blbým prostředí, pod blbým vlivem a tím pádem to tomu klubu hrozně svazuje ruce tady v tom, protože to opravdu těžko takovýhle rozhodnutí učinějí. Z toho, co jsem slyšel, tak obě dvě ty strany jsou od sebe natolik vzdáleny, že tam o nějakým kompromisu ani nemůže být řeč. Tak jako uvidíme. Prostě tady nad tím asi my nic nevymyslíme a myslím si, že se dokážeme shodnout v tom, že ty jeho požadavky jsou absolutně mimo. Jo. Protože je výborný, rozdílový. Nebo takhle, dokáže být výborný a dokáže být rozdílový, o tom už snad teď nemůže být pochyb ani, protože Velko předtím říkal snad, že to tady nikdo nepopíráme, ale spousta jako fanoušků na něj nadávala,
že on prostě takhle nikdy hrát nebude a podobně, takže řekl tak bych, že... Talent má to, nespochybnitelné, hej, podle mě. No, tak talent má spousta lidí, no, nedokáže ho projevit. Tady si myslím, že se to vždycky vrací na takovýhle úrovni k tomu, jak vy s tím talentem pracujete a u Dembeleho to je hrozně... I kdybych neřekl, že to je špatný, tak bych řekl, že to je takových otazníků ohledně tady té jeho práce, že ten klub tady na to nemůže přistoupit, i kdyby na to ty prachy měl a teď tady v té situaci to samozřejmě nedává absolutně smysl. Takže za mě tady to... Další věc je ta, že když už se s tím klubem dostanete do takovéhle situace, že prostě váš agent říká, jak je ten klub špatný, a jste aspoň mediálně s tím zaměstnavatelem na nože, tak jako co pak si můžete o takovémhle hráči myslet? Tak je to hráč, který bude teď ty další roky tahat Barcelonu? No, třeba jo, rád se budu mýlit, ale teď musím říct, že ne, protože to je jediný, co já jako o tom vím, že jo. Takže asi tak, no. Proto říkal jsem to už předtím, nevěřím prostě, že za stávajících podmínek může zůstat, protože si myslím, že hra teď super, to překvapilo mě, že ho vůbec tam Xavi dokázal takhle jako zakomponovat, aby je vidět, že on tam na to nekašle, toho jsem se právě hrozně bál, že na to bude kašlat už teď. Nekašle na to, ale to právě asi je daný tím, že on jak dlouhodobě nehrál, tak se možná bojí i třeba toho, že by ho nikde jinde nechtěli. To je těžko říct, prostě nevidím mu do té hlavy. Ale vidím jenom to, že prostě ten klub není v takový pozici, aby ho Dembele přesvědčil, že za takovýhle peníze stojí. Ako za mě slovné spojení Dembele a potenciál, toto ještě bude podle mě do jeho 30. Podle mě on bude mít potenciál, ještě když bude mít 31 rokov a většině bude talent. Dybala má furt potenciál. Dybala má vždycky potenciál a vždycky je talentovaný, hoci má už 29 yes. rokov za chvíli. To je jisté jak Pogba, yes. ale o tom potom. Mladičký Španěl Fabregas, no. Je to tak, mladičký Francouz. Honza, my jsme trošku začali, že s tými financiami 40 milionů atď. Asi vieš, kde smerujem. Možno aj fanúšikov Barcelony, taká celkom čerstvá správa. Včera mi to vlastne poslal Honza, o čo tam ide. Kým Barcelona mohla minulé leto, dúfam, že to teraz poviem dobre, akože obchodovať alebo disponovať 97 miliónmi na tom prestupovom trhu, tak ku 25. marcu, neboli 3. mesiacu v kalendárnom kalendári, tak aktuálne je to minus 144 miliónov. Že prakticky ako keby Barcelona nemohla ani nejako obchodovať. Ide vlastne o to, k tomu sa aj vyjadril nejaký generálny riaditeľ La Ligy, ktorý povedal, že ak Barcelona chce nakupovať a robiť nejaké podpisy kontraktov, tak musia buď znížiť svoje náklady, áno, alebo pridliať do toho klubu viacej peňazí, že inej cesty nie je. Je tam samozrejme taká výnimka, je tam také pravidlo, že ak Barcelona ušetrí, dajme tomu 10 miliónov, tak 2,5 môže minúť, ale toto pravidlo vlastne platilo vždycky a vlastne platilo aj v minulej sezóne a videli sme, že Barcelona mala extrémny problém registrovať hráčov a to tam mali 97 miliónov. Teraz je tá hodnota aktuálne minus 144. Aby som možno fanúčko Barcelony nedesil, tak nie je to definitívne. Definitíva sa podáva koncom apríla, potom sa to ešte schváluje, upravuje a v máji sa už vie, ako bude vyzerať ten platový strop, ktorý je v poslednom roku tak často riešený, hlavne v súvislosti s Barcelonou. Takže Honza, ako to vidíš vlastne ty s tou finančnou situáciou? Neviem, či som to vysvetlil dobre, snažil som sa, ale no, zatiaľ to nevyzerá nejako priaznivo pre Barcelonu, čo sa týka letných prestupov. Hovorí sa o Haalandovi, návrat Messiho, ale vidíme, že tá situácia zatiaľ nie je dobrá. Řekl bych to asi vysvetľoval ja. Říkejme tomu proste platový strop, ktorý byl Barcelone nejakým spôsobem vymieřen. Teďko má ten platový strop zápornej. Takže tady to samozřejmě, ale je to něco, co jsme měli očekávat, co jsme očekávali, protože víme, o tom jsme se tady bavili už v několika podcastech, jak na tom ta finanční stránka klubu je, ale je to prostě nějaký číslo, který jenom indikuje to, že, ne indikuje, který jenom potvrzuje to, že Barcelona má před sebou ještě obrovský kus práce, co se týče usměrování těch klubových financí. Řekl bych, že ta hlavní myšlenka toho, co Barcelona musí dělat, se v tomhle směru nějak
nezměnila, to jsme tady tak už určitě v nějakém podcastu zmiňovali, že Barcelona tím, v jaký je situaci, musí dodržovat to pravidlo 1:4, čili když ona není schopná dodržet ten vyměřený platový strop, což nebyla schopná ani tu minulou sezónu, kdy sice to číslo bylo pozitivní, ale málo, jo, jak Vilko říkal, bylo to 97 milionů, což v porovnání s Realem Madrid docela směšný, ten už loni měl 739, teď má to samý číslo, takže nechápu teda, jak to dělají, ale OK, mají to takhle. Čili Barcelona se musí držet těch regulí, které už teda mimochodem v té lize jsou hodně dlouhou dobu, ale doteďka na to nikdo nekoukal, až právě Tebas na to začal šlapat, což si myslím ale, že je dobře, jako no, o tom žádná, a celoevropský ten trend si myslím, že bude takovej, že ta korona tady to dost popohnala, už i ze strany UEFA se objevují zprávy, že začne, že vlastně nějakým způsobem updateuje tu finanční fair play a bude na to víc dohlížet, že jo. Takže Barcelona je teďkon v takové situaci, že utratit může pouze čtvrtinu z částky, kterou ona nějakým prokazatelným způsobem ušetří. Není to tak, že by teďkon prostě musela všechny hráče vyházet a nemohla si dovolit nikoho podepisovat. Podepisovat může dál, ale pouze za předpokladu, že oproti tomu podpisu vykáže čtyřikrát větší úsporu. Čili pokud by Barcelona chtěla podepsat třeba toho Kessieho, já myslím, tam zazněla nějaká částka, kolik on by... 6,5 dostal. Tak hrubýho, no řekním... Asi hrubýho. Ano. Takže kdyby Barcelona chtěla podepsat volného hráče, který by měl ten plat 6,5 milionu ročně, tak by to znamenalo, že musí ukázat, tady jsme ušetřili 4x 6,5 milionu, což je kolik? 26 milionů. Takže takhle to v kostce funguje. Příchod hráčů poměrně drahých, jako je třeba i ten Haaland, taky není tady tím jako úplně nereálnej, že kdyby Haaland měl přijít za nějakých 75 milionů, tak to neznamená, že Barcelona potřebuje vykázat 4x75, 300 milionů, že ušetřila, to ne, protože tam se zase uplatňuje to, na co už jsme tady taky narážili mnohokrát, co zejména Bartomeu, tak rád ještě ve snaze se zachránit používal je ta hráčská amortizace. Že kdyby Haaland podepsal na 5 let, tak zase 75 děleno 5, no a to by byla ta částka, kterou Barcelona potřebuje vykázat, jako že ji ušetřila. Takže tady v tomto tkví. No a co to znamená z hlediska právě třeba toho letního přestupu jeho období, já prostě nevím. Furt se asi to dokážou ukočírovat, protože není možný, aby ta katalánská média, která mají k tomu klubu tak blízko, psala o tolika hráčích, aniž by to Barcelona fakt jako dovolit nemohla. A co se týče toho Kessieho, tak ten už ráno prošel zdravotní prohlídkou, takže se zase jako ukazuje, že to není tak hrozný. Ale je určitě nespochybnitelný, že Barcelona zase bude muset nikoho z té soupisky vyškrtnout. Ovšem, tady to je zase hráč do zálohy a tam si myslím, že Barcelona moc neušetří. Nevím, jestli to možná třeba nenahrává odchodu De Jonga, o které jsme se tady, myslím, taky bavili už v minulém podcastu. Že tady na to, no je to zkrátka velice složitý z pohledu fanouška, aspoň teda z mýho pohledu jako fanouška, se tady v tom zorientovat, co si vlastně ta Barcelona dovolit může a nemůže. Ovšem, věřitelé klubu jsou, obecně celosvětová ekonomika je nastavená tak, že se státy zadlužují čím dál tím víc a on by se nezadlužoval, kdyby jim nikdo nepůjčoval, že jo, takže jestliže v Barceloně vidějí entitu, která je schopná splácet, tak ji podržej. Zároveň ovšem je třeba říct to, že tady to, že tady nějací věřitelé jsou, je dáno tím, že klub musí prostě ukazovat, že ty peníze nikde hledá, takže se podepsala dohoda se Spotify a teď se ještě mluví o tom, že by Barcelona nakonec měla přistoupit na ten deal se CVC, což je ten
styl vlastně ohledně audiovizuálu celé La Ligy, což... Ten 50 ročný či kolko, ne? Předtím byl obrovský problém z důvodů, které jsou, jako řekl bych, z pohledu klubu velice jednoduše opodstatněné, právě protože to jako bylo zavázání se Bůh ví čemu na hrozně dlouhou dobu a ještě za velice pochybných jako podmínek, že spíš se to jevilo tak, že ta dohoda by La Lize nebo spíše klubům La Ligy vytrhla momentální trn z paty, ale zase dlouhodobě trn z paty, který tam vrazil hlavně covid, ale dlouhodobě by na tom ty kluby spíš jako byly biti, nebo hlavně kluby jako Barcelona, ale teď tam prý došlo k nějakým úpravám, takže to vypadá, že by Barcelona na to mohla přistoupit, což je potenciálních 270 milionů eur, no a prý dalších až 300 milionů eur by Barcelona mohla dostat, když prodá 49% práv z Barça Studios, což si představuju, že by prodali vyloženě asi i část těch nemovitostí a zároveň ale ty Barça Studios zaštiťují zase audiovizuál Barcelony, je tam hlavně Barça TV, takže je to prostě komercializace celého toho audiovizuálního výstupu z klubu. A mě, musím říct teda, že mě tady v tom případě docela překvapila ta částka u toho, že bych stejně nečekal, že to bude takhle velké, takže tady se nějaké peníze asi objevit dokážou, ovšem těžko říct, na jak dlouho ještě tady ty dohody jsou. Se Spotify dohoda podepsaná je, tam si Barcelona polepší. 18 milionů, dodám. Nicméně z hlediska toho platového stropu pořád je Barcelona těžce v mínusu a můžeme jenom jako zase hádat, co vlastně La Liga vyměří Barceloně na konci sezóny, protože já jsem nikdy nenašel nějakou přesnou formuli, podle které by se to počítalo. Ale ráta se tam nějako s budoucími príjmami, pokud vím. To jsme rozhodli. Ano, jsou tam jednoduše příjmy a výdaje. Já jsem si to tady nikde hodil, teď to úplně nemůžu najít. Každopádně, čo je možno zajímavejšie, je právě to porovnanie Barcelony s Realom. Že kým Real má hodnotu 739 miliónov, bavíme sa o Reale ako o najväčšom konkurentovi a Barcelona má minus 144. To je pre mňa také možno najdesivejšie pre fanúšika Barcelony, že Real Madrid nebude nejakým spôsobom limitovaný, aspoň toto leto na tom prestupovom trhu. Samozrejme, covidy boli, tiež Real musí dávať pozor na nejaké veci a teď, ale na druhej strane fakt toto môže desiť fanúšika Barcelony, že Real Madrid nebude nejako limitovaný a on si kľudne môže priviesť úplne v pohode aj toho Mbappého, aj toho Haalanda a to už je trošku možno problém pre vás ako fanúšikov Barcelony. Určite. Ja bych jenom tady k tomu dodal, určite bych byl rád, by se na to třeba někdo podíval, nebo jestli už o tom někdo něco víte a napsal jste to do komentářů, jak to teda je, protože já jsem tady to googlil docela dlouhou dobu a nikde jsem prostě nenašel nějaký přesnější výpočet, to je zase někde pod pokličkou La Ligy, jak se tady ten platový strop dělá. A když si to googlíte, tak prostě najdete, že tam jsou příjmy a výdaje, s tím, že jsou tam kolikrát najdete nějak rozepsané ty příjmy, ono ani těch příjmech není všechno, co třeba klub vykazuje. Barcelona ta typicky tady to vykazuje docela podrobně, ale naráželi jsme na to třeba, že to jaké příjmy vyměří Barceloně La Liga je něco jiného, než co ukazuje potom Barcelona svým členům. Že typicky je to samozřejmě o něco menší. Takže co se týče těch příjmů, tam jsou právě ty výnosy ze stadionu, že jo, sponzorské smlouvy, tady to všechno, na co si vzpomenete, pak tam ty výdaje taky jako jsou velice jednoduše definované, jsou tam nějaké ty operační výdaje, ty amortizace, provize, že jo, všechno, co byste si tady pod tím představili. A proto mě právě hrozně udivuje, jak velký je rozdíl mezi Barcelonou a Reálem. Nikde jsem teda četl, že tam právě je logicky zakomponovaný i ten dluh, ale moc se o něm nemluví, takže já si myslím, že Barcelona je bitá hlavně na tom dluhu. Tady v tom, že prostě musí tam hrát v případě Barcelony v tom výpočtu veľmi podstatnou roli. Luky, viem, že tieto čísla akože nemáš nejako naštudované a podobne, ale ten rozdiel je tam akože jasný, Real Madrid versus Barcelona.
je práve toto ten okamih, kedy Real môže odskočiť na nejaké dlhé obdobie práve tej Barcelony, lebo videli sme aj Real nebol nejako aktívny v posledných rokoch na prestupovom trhu, tiež COVID a to, kde ich to nejako zasiahlo, ale teraz ako nič im nebráni investovať, nič im nebráni podpísať Mbappého. Barca bude mať problémy, síce ona podpisuje tých voľných hráčov, kádr určite bude kvalitnejší, ale jednoducho Real má oveľa väčší priestor, akože môže sa obrácať ľavo, pravo, hore, dole a jednoducho nič nikomu nezavadza. Jo, to je pravda, no. Real má určite tú možnosť a ono trošku je pro Barcelonu smutný, že sú v týhle finanční krizi a Real je takhle v pohode zrovna v léte, kdy sa bude řešiť dvojka Mbappé Haaland. To sú proste generační talenty. A možná, že kdyby se tyhle dva řešili třeba o dva roky později, tak by Barca už na tom byla finančně líp, Real možná hůř, možná ne, to nevíme, ale minimálně by to pro Barcu bylo lepší, než to řešit letos. No. A je to... Určitě to pro ně jako bude složitý. Určitě to pro ně bude složitý a Real má možnost... Odskočit, zvlášť pokud jako se jim povede přivést prostě třeba oba dva, jak Mbappého, tak Haalanda a je to naprosto reálný. Tak jako v ten moment je podle mě jako hotovo v Lalize na nějakou dobu. To si jakože, hele jasně, vždycky se může stát, že ten hráč nebude se mu dařit, stejně jako se nedařilo Hazardovi a podle mě nenajde se jediný fanoušek fotbalu, který by řekl, hej, Hazardovi se dařit nebude. Prostě alebo to nebude fungovat jako v PSG například. No nebo to vždycky tak, nebo to nebude fungovat stát. Vždycky jako, ale ta pravděpodobnost je tam jako malá, protože zrovna Mbappé je jeden z těch, který jako válí. Makaj a Haaland taky není žádný jako lenoch. Takže minimálně má Real mnohem lepší výchozí pozici, to jednoznačně, ale vždycky můžeš mít lepší výchozí pozici, ale United mají taky mnohem lepší výchozí pozici než Liverpool a jak dělá přestupy Liverpool, že jo, myslím na finančním trhu. Takže ono to není vždycky jenom ale zase pochybuješ o to... Perezovi, prostě on nakupuje hvězdy. No jasně, on prostě nakoupí nejlepší hráče. Dvaja nevyjdu, ale keď zvyšný vyjdu štyria, tak máš vystavené na dlhé roky. Takže... Přesně, je to tak. No. Prostě koupí to nejlepší, co je momentálně na světě a v Reálu se koncepce nikdy moc neřešila. Presne tak. Zase ako desiaké nejako tieto čísla a možno ten, ako to povie, manevrovací priestor Realu Madrid v súvislosti do ďalších rokov? Hele, spíš takhle. Díky tomu, že tady s Honzou už nejakou dobu jako nahrávame, on vždycky přijde s nejakýma číslama o Barse, tak jako si myslím, že nejaký ten obecný přehled o financích Barcelony, jako máme vlastne všichni, kdo posloucháme podcasty o Barce. A to je, si víme, jsou v prdeli. Jako, to není pro nás žádná novinka, takže hele, mě to upřímně nepřekvapilo. Já jsem nečekal, že ten rozdíl bude až takhle jako extrémně obrovský, ale ne, že by mě překvapilo, že Real je na tom o dost líp finančně než Barca. To jako, když se tady ještě řešilo na konci roku, že skoro zkrachujou v únoru. Sako, něco k tomu? No, asi jenom to, že podle mě Haaland a Mbappé nebudou chtít hrát ve stejném týmu. To je jenom jako něco, co bych k tomu řekl, že nemyslím si, že v Reálu uvidíme dvojici Haaland a Mbappé, protože podle mě prostě nechtějí hrát spolu. To si myslím já. Ani jeden podle mě nechce hrát s tím druhým. Ale myslím si, že to tak i jako docela vyplývá z toho fotbalového nebo z té fotbalové historie, že to tak prostě jako bejvalo i v minulosti. Takže podle mě Haaland do Reálu nepůjde. Naopak si myslím, že Mbappé tam půjde na 90% asi, nebo jako zase jsem řekl 90%, jsem mě nechytal za slovo za tady ty procenta, ale prostě jak velmi pravděpodobně tam půjde a podle mě Haaland bude mířit spíš do City teda. A jinak ale tím asi číslům asi nic, moc nemám, no sorry. Jo, mně se to nějak teďko takhle, já jsem myslel právě, že si domluvil, tak to jsem, pro mě, že jsem ti do toho skočil. Ty čísla podle mě právě jsou jako jedno. Se můžeme na to podívat tak jako blbý, no. A pak se podíváme na to, že Barcelona stejně na tom přestupovém trhu nějak operuje a tam je takových machinací, že to si nedovedeme představit. A jako, co se týče právě toho Haalanda a Mbappého, pokud by fakt ta situace byla taková, že by Haaland do Realu s Mbappem nechtěl, ale zároveň by byla možnost, že by Haaland přišel do Barcelony, tak já si myslím. Tak upřímně, tady to si myslím, já nikdy jsem neměl rád tady to jako rádoběhné hlížení za oponu
a nějaký konspirační teorie vůbec, ale fakt si myslím tady v tom případě, že kdyby Laporta přišel za někým, kdo by tady do toho měl nějaký toho, co se týče toho finančního strepu, nebo klidně za Tebasem, nebo za tím CEO La Ligy, který ho tady Vilko předtím citoval, a řekl mu, hele, chce k nám Haaland, prostě máme tady reálně podmínky na tomu dát prachy, aby u nás hrál, tak to půjde, protože to by byl pro tu La Ligu tak obrovský tahák najednou. Pro tu skomírající ligu by tady to byl takový obrovský boost, že by ty dva nejlepší týmy, které tam jsou, měli proti sobě Haalanda a Mbappého. Já si myslím, že to by prostě i třeba, kdyby tam do toho bude zakomponovaný někdo z toho CVC, tak to byste byli debilové, prostě, kdybyste jim tady to nepovolili, kdybyste si tam ty čísla nějak neupravili, jo, něco, že jo. Prostě tady to si myslím, že záleží právě hlavně na tom, jak by se k tomu postavil ten hráč, jestli by tady do toho chtěl, pak, že by se to dalo nějak vohnout, no. Máme posledných nejakých 10 minút a musím to využiť aspoň na toho Messiho. Nemusíme to nejako rozoberať, ale rieši sa to. A len také... Ale akože, za mňa, ja už... Tri jednoduché otázky. Ja zase tak hrozne nepospíchám, jo, takže klidne... Dobre. Také otázky, že rieši sa ten Messi, návrat Messiho. Tak či by si si ho želal? Či je to reálne? Ťažko povedať. Vlastne Haaland asi nejako povedal, že podľa teba to bude aj možno reálne, takže teoreticky by aj Messi mohol byť reálny. Hej, keby ho samozrejme pustili. A či by vôbec zapadol do súčasnej Barcelony a či práve teraz nie je čas zabudnúť na to, že je tu Messi a či snedieme svojou vlastnou cestou, konečne bez toho Messiho, pretože dlho sa to riešilo, že ako Barcelona nahradí Messiho. A to je na mne, jo? Nemôžem. Jo? Ja bych ťaž poslední, abych to potom popsal. Tak môže ísť prvý Sako. Protože to je ta nejtěžší otázka, kterou si tady položil, podle mě. No to každopádně. Hele, tato otázka má podle mě dvě roviny pohledu, jo. Jedna je ta pragmatická a druhá je ta jako z pohledu fanouška Barcelony, respektive i fanouška Messiho, jo. Když narazím na to, co jsi říkal na konci, nebo takhle, začneme od toho, co jsi říkal na začátku, je vůbec reálný, aby Messi šel zpátky do Barcelony? Nevím, protože když se podíváš na to, co se stane v létě v Paříži, tam bude hodně otazníků. Mluvilo se o tom, že by měl odejít Neymar, teď si mluví o tom, že Messi by měl odejít do Barcelony, Mbappé pravděpodobně skončí, kdo tam bude hrát, Icardi jako s Di Mariou, nebo víš, jakože... Takže tady z toho pohledu, nevím, jestli vůbec pustí. Jako Messi má smlouvu ještě na rok, ne, pokud se nepletu. A potom ještě opci, myslím, ne? Dokonce. Čím? To nevím, jak to tam ale je. Dva je to určitě. Dva roky si myslím, že měl a nevím, jestli je tam obce. Každopádně první krok je, jestli ho teda vůbec Paris pustí a už tam si myslím, že je docela problém, že to jako no, bych nebral jako úplně samozřejmost. Ale OK, pojďme teda jako do konspirace s tím, že OK, Messi je puštěný Paříži a přichází do Barcelony. Dokážu si představit, že i za relativně jako směšný peníze, co se týče platu a tak, že by prostě Messi tam jako Barcelonu nechtěl nějakým způsobem ždímat, myslím si, že to nemá zapotřebí a myslím si, že když ho vidíš, jak hraje v Paříži, jak se tam cítí, jak tam jako vypadá, tak si myslím, že by radši obětoval nějaký peníze ze své kapsy prostě za to, že by jako byl v uvozovkách znovu šťastný na hřišti, jo. Takže tady z toho pohledu si myslím, že finančně z pohledu Barcelony by to problém nebyl, protože Messi by ten problém podle mě jako obětoval na své triko, když to takhle řeknu, jo. A teď vzniká ten problém toho, jestli ta podotázka toho, jestli Messi vlastně sedí do toho stylu, který hraje Xavi, kam samozřejmě Messi nesedí. Na druhou stranu, Messi je geniální, vždycky bude, vždycky byl, je, a to je nepopřitelný nebo nepopiratelný. A nevěřím tomu, že Xavi, který z totálních sraček dokázal udělat top evropský tým, jakože formou, když se o tom bavíme, momentální formou, je Barcelona určitě top evropský tým, tak nevěřím tomu, že by nebyl schopný tam zakomponovat nejlepšího hráče všech dob. Tomu nevěřím. Mm-hmm. Na druhou stranu, muselo by se to určitě změnit, ten playstyle. Otázka je, jakým stylem, to nevím. To je jako podle mě hodně nadlouho tady tohleto nějakým způsobem promyslet a ani to není otázka na mě, jako co já do toho mám co mluvit. Ale tady z toho pohledu si nemyslím, že by to jako nemohlo fungovat. A pak je ta poslední věc, na kterou si narážel, jestli není čas jako odejít od Messiho
a začít to jako budovat bez něj, což už se vlastně teda děje samozřejmě. No právě, opět by se to preruštilo. No. Z pohledu fanouška ne. Z pohledu fanouška vždycky chci Messiho v Barceloně, i kdyby mu bylo 45 prostě, protože to spojení toho klubu s tím hráčem je taková nostalgie a taková jakoby magie pro mě osobně, že prostě ho tam chci mít, jako určitě to. Vůbec si myslím, že to není otázka. Myslím si, že jako 95%, tady zase jako točím se procentama, jo. Ale prostě, že většina fanoušků Barcelony prostě chce Messiho v Barceloně. Jako jestli někdo ne, tak teda nevím, upřímně řečeno. To si nedokážu moc představit. Ale z toho pragmatického pohledu tam už je to samozřejmě jako jiný, no. Protože je otázka, jakou roli by Messi v tom týmu měl. Jestli by hrál všechny zápasy. Tak to je asi jasné, že by jakým stylem by se tam zakomponoval, kdo by místo něj nehrál, kdo by odešel, kdo by přišel, nevím. Tohle to je podle mě tak extrémně jako složitá otázka, že asi ani na ní nemám odpověď. Na druhou stranu je potřeba se vrátit k tomu začátku, kdy ale jsem počkej, říkal, že podle mě se to ani nestane. Ještě jenom k tý Paříži, hele, já to zjednoduším, jo. Zítra se stáváš sportovní ředitel Barcelony a rozhoduješ o přestupech. Bereš to si ho... To zjednodušil, ty ano, ne. Jak to myslíš? No, takhle, zítra prostě seš teďka fanoušek Barcelony, prostě seš pořád ty ten stejný, máš stejný emoce, jako máš teď, jako fanoušek Barcelony, ale zítra se stáváš sportovním ředitelem Barcelony. A je na tobě, jestli podepíšeš Messiho, ano, ne. No za jakých podmínek, ale že jo? Rozumíš, tam prostě... Tam ale jako... za podmínek toho, že si sníží plat, samozřejmě ne ten, co má v Paříži, protože to je úlet úplnej, a dejme tomu, že bude mít třeba, prostě bude na úrovni nejlepších, nejlíp placených hráčů v týmu. Já nevím, kdo tam je, ale nebude mít, vole, tak, jak měl předtím, že byl třikrát nejlíp placený jako ostatní. No, dejme tomu... To bylo zasloužený určitě. No, ale, já vím, ale... že jo, já vím, že to bylo zasloužený, ale dejme tomu dobrý. Já nevím, Dembele má 20, tak ne, on má třeba 25. Já si dokážu představit, třeba. Že Messi by tam šel i za míň, jako že Messi by tam šel prostě fakt za pár šupů. Jako protože, když se na to podíváš z jeho pohledu, tak si to vím, že on přestoupil pryč, musel se přestěhovat ze Španělska, ve kterém žil prakticky celý život v úvozovkách. Byl tam zvyklý na všechno, měl tam veškerý servis, žil ve svojí zemi, kde mohl mluvit svým jazykem, měl tam svoji rodinu, prostě jo, všechno bylo nějaký. A teď si vem, když ty se přestěhuješ prostě z města A do města B v té stejné zemi, jaká je to jakoby změna v uvozovkách, v těch věcech na denní bázi, a jasně, jemu jsou ty věci určitě ulehčený, určitě tam má prostě okolo sebe lidi, který mluví jeho jazykem a tak dál, ale furt seš prostě v Paříži, Paříž taky není Barcelona, počasí je tam jiný, jazyk je tam jiný. Já si myslím, že Messi by šel do Barcelony za mnohem méně peněz, dobře, protože hele, tak, takhle, on řekněme, ty peníze podle mě nepotřebuje. Je to jako Dani Alves, který tam šel za 1 euro, no, tak jako... No, hele, takhle, tak řekněme, že chce stejný plat, jaký má teďka Dembele, 20 milionů euro. A ty si sportovní ředitel Barcelony a podepíšeš ho. Tam je skoro tu sportovou stránku, by som povedal, že či... No jasný, mě jde hlavně o to jako sportovní. No a teďka neřeším, jestli bude mít 20, 15 nebo 30. No, jako z toho pohledu, že bych ho měl podepsat za 20 milionů ročně na jako x let dopředu, jako myslíš, jo? Jestli nevím, dejme tomu, že dostane prostě smlouvu na 2 roky třeba. Nevím. To je jako extrémně. No dobře, jako... ale tak tyhle, když se toho přijde, vole, nabídka, nemůže říct nevím, vole. Jsi sportový ředitel Barcelony. Jako jsi sportovní, vole, nejseš ženská. Díky, že jsi mě pasoval, ty vole, jako by tady spokojíčku, ale... No. Ale... Hele, když bych o tom měl rozhodovat já, tak asi jo, ale... Takže odpověď ano. Odpověď asi ano, ale jako těžko říct, jo, protože ty jsi mi to dal, vole, 10 vteřin si to rozmyslet, jako... Já bych se s tom motal, ty jsi byl jak velkou, vždycky politicky se tam obkecával, tak se tam na to vědě. Paráda, tady ty velký rozhodnutí, Práže tam, vole, vyvalený pod deku, vedle něj značka. Ty budeš sportovní ředitel Barcelony. Ne, tohle ne, upřímně, úplně nesmysl. Jako, zítra začínáš. Nechci ti nějak jako urazit, ale to bylo úplně bullshit. Vilko bude prezident tvoje okay, Ameriky. Pojďme na Honzu a jeho odpověď ohledně těch otázek Vilka, protože tohle byl úplně nesmysl. Počkej, jakých otázek? No, protože mě šlo o to, že kdybych to neřekl, tak ty se nedostaneš k té odpovědi nikdy.
Takže a ten člověk, který rozhoduje o přestupech, je jakoby sportovní ředitel a my se potřebujeme dostat k té odpovědi. A kdybych ti řekl, co si myslíš ty, tak to budeš ještě 10 minut obkecávat. Takže proto takhle. No a sportovní ředitel se nerozhoduje, kámo, na základě 5 vteřin. Ale se nerozhoduje sám. No jasno. A taky má ten background za tím. Ale to, já chápu, jako co ti právě chci říct, ale my teď opravdu nevíme, ani Xavi řekl, jako, že máme si otevřený dveře, no, tak co to znamená? Chce ho tam nebo ne? Já si myslím, že Xavi ho tam nechce. A tady z toho pohledu, kdybych byl na místě toho Saka sportovního ředitele, tak bych řekl, že ne. Že to prostě... Tak bych ho nepodepisal. Nevím, že to je přesně o tom, že ty jako nevíš, kdo koho chce. Právě. Jaký jsou, jako, ty se rozhoduješ, jestli půjdeš doleva, doprava nebo rovně a máš zalepený oči a vole, dvě z toho jsou jámy dolů a jedno z toho je, kámo, duhová cesta po trávníku, vole, víš, jakože a teď jako se zalepenýma očima práže říká, tak doprava, doleva nebo rovně, vole, ne, nevím, píčo, musím vidět, kam jdu, ne, kurva. Ještě, vyber si, zabeř, rozhodný, jako. Kámo, když přijedeš do driveu v Mekáči, tak tam taky nepřijedeš, než jdeš. Tyhle, kdyby se tam do driveu mekáčili včera hodinu, ale tam máš prostě, jasný možnosti, kámo, McFlurry za vole 5, kámo, tady ale tady vole, máš taky jasný možnosti, tyjo, hele, protože to nemáš, není rozhodnutí. Nevíš ten background, vůbec nevíš prostě. Ale to není rozhodnutí Xaviho nebo někoho, to je tvoje rozhodnutí, ty ho buď chceš, nebo nechceš. No, ale to rozhodnutí, děláš rozhodnutí na základě nějakých věcí, na no základě nějakého backgroundu a ten nemáš, kámo, tak v tom zvenku případě, ho nemáš prostě. Chápu, ale v tom případě bychom v tomhle podcastu nemohli odpovídat absolutně na nic. Nemůžeme odpovídat na smlouvu Dembeleho. Nevíš background. Právě. Bavil jsi se Xavim a odpovídal jsi na to. No, a to je úplně stejný. Jediný. Počkej, nech mě domluvit. A jediná otázka je, nebo jediný rozdíl v tom je, že tahle otázka je složitější. Ale jinak bychom jako mohli výrazně složitější. Je výrazně složitější, ale zároveň máš stejné podmínky jako u všech ostatních. Nevíš, jako nic dali o Kessie. Dali Dembelemu kontrakt, nedali kontrakt, tak ať to no přesně, a to je úplně, něco, ale to je naprosto stejný. No to podle mě není, to je podle mě úplně. U Dembelého tam máš dost jako indikátorů, na základě kterých se můžeš rozhodnout. To samé, když jsme se tady bavili o těch hráčích, jsem říkal zase, je to složitý hrozně v tom, co můžeme očekávat od té barcelonské finanční situace a který přestupy se další budou dělat. Ale furt prostě vidíme nějak, jak ten tým funguje, jak ty hráči do toho zapadají. A jaký tam jsou nějaký interakce. A teď Messi stojí opravdu mimo ten klub, už se to nějakým způsobem posunul. Messi je úplně mimo. A tady právě ty interakce, které by ti nějakým způsobem mohly indikovat to, jak by se směl rozhodnout, úplně chybí. Tam fakt jako ale nejsou zas žádný... Zas víme, no, jako Messi ale... aktuálně hrá a jaký je herný prejav a jako hrá aktuálně Barcelona. No ale pak si asi řekneš, no ale tenkrát v Barceloně to bylo něčím jiným a v Paříži počasí, že jo, a tamhle to a tamhle to a Pochettino, že jo. To jsou prostě, to je fakt... Jako spíš o co mě šlo, tak mě jde hlavně o to, jestli... Je pro vás varianta toho, že Messi by se mohl vrátit a je to pro nás reálný a vlastně bychom to i chtěli a myslím si, že by to tomu klubu mohlo pomoct, i když teda Sako není sportovní ředitel, a nebo už je prostě čas jít dál a prostě tahle kapitola je uzavřená bez ohledu na to, jestli bude dostávat 15, 20 nebo 50 milionů eur ročně, ale spíše si chceme se vracet k tomu Messimu, anebo už je jako cesta jít dál, to je pro mě jako to jako nejdůležitější. Nebo na co bych právě chtěl znát odpověď od fanoušku Barcelony, protože my jsme si na to s Velkem nějak odpověděli už jako v Rozkecánu, nebo jsme to v Rozkecánu jako hodně řešili, ale právě by mě zajímalo jako od vás, jako od fanoušků, že jak moc byste chtěli prostě ten návrat Messiho, anebo jestli už není zbytečný se k tomu vracet, když v momentě se tady dlouho řešilo, jak se Messi nahradí a teď už se nějakým způsobem jakoby nahradil a jestli se k tomu vlastně jako má smysl vracet. Prostě ti dáte prednost srdíčku alebo rozumu. Tak. No, tak na to mám úplně jednoduchou odpověď. Ani jedna z těch cest mi nevadí. Jako. Nevím, je to jedno. No vidíš, a přesně proto jsem řekl, abys byl sportovní ředitel, protože no, ale když jsi sportovní ředitel, tak řešíš ty peníze jako u toho a v tu chvíli mě docela není jedno, jestli mi se bude brát 20, 50 nebo 15. No já jsem pak řekl 20, aby jsi směl jak rozhodovat. No tak 20 je pro mě třeba moc. Jako. Tak 15. No to je pro mě pořád moc. A já si myslím, proto jsem ti říkal, že podle mě se by tam šel za mnohem míň. No určitě jo. Tak jako kdybys nevzal Messiho zadarmo, tak jsi magor, už jenom z toho pohledu, že Messi ti vydělá peníze prostě. Z biznisového hlediska úplně šílený. To je taky otázka, ale jestli se může hrát za darmo, protože na to se předtím naráželo,
No ale tam byl ten cut z toho, že on, může cut to, on mohl cutnout 50%, ale když se bude registrovat jako nový hráč, tak podle něj může hrát. Tak on se předtím taky registroval jako nový hráč, což byl zase problém s tím jeho podpisem. Ale byl tam ten problém s tou předchozí mzdou, že jo. No. Tam bylo, takže tady fakt jako nevím, jestli už ten rok, kdy jako úplně jako změnil působiště mimo zemi, jestli by to potom nevadilo, že by se vrátil zadarmo, ale pak zase tady to přijde s tím nějaký novinář, který vyloženě vám ocituje zákon, tak si řekneš, aha, tak to je zajímavý, tak Messi prostě nemůže snížit tu smlouvu na nulu. No tak to je opravdu velký problém. No a potom vám po 4 měsících od doby, co Messi odešel, přijde Laporta s tím, že Messi vlastně mohl hrát zadarmo, ale že mu to Messi nenabídnul, že tam bude hrát zadarmo. Tak jako co si z toho máte vzít? Tady to si myslím, že... A počkej, a to jakoby řekl Messi nebo Laporta? Laporta, nebo... ano, Laporta řekl, že... nejprve říkal, že nebyla možnost, aby tam Messi hrál zadarmo a potom říkal, že právě s Messim ani ten rozhovor na to téma, že by tam hrál zadarmo, že prostě z Messiho strany tam takováhle iniciativa nebyla ve zkratce, že by tam hrál zadarmo. Hlavně jsem tohle říkal v rozkecánu, všichni psali, že to vidíme jak Hurvínek válku, hej. Jako co myslíš? Ne, já jsem jakoby něco podobného jsem tam jakoby řešil už v rozkecánu, že já jsem prostě nevěřil tomu, že by to nešlo jako zadarmo a nevěřil jsem, že není možnost právě v téhle době pro La Ligu, jak moc je pro Messi marketingově, jak jsme se bavili o tom, nebo ty jsi říkal o tom Haalandovi, že v uvozovkách se změní pravidla ligy a já nevěřím, že by se nedalo udělat, aby Messi zůstal, kdyby obě dvě strany byly na 1000000% přesvědčený, že Messi za žádnou cenu nechci nikdy nikam jinam odejít. Prostě nechci, bez ohledu na tom, jak je Barcelona na tom finančně, jak je na tom herně, nechci za žádnou cenu odejít a Barca by na tom byla, nechci ho za žádnou cenu pustit a prostě chci ho udržet za každou cenu Messiho. Tak já nevěřím, že by se to nedalo, vím, že tam byly ty finanční problémy, ale i skrz nějaký sponzorský smlouvy a já nevěřím, že by se to nedalo nějakým způsobem obejít. Právě. Nevěřím tomu. Já, o tom už jsem se bavil v létě. Ano, tady, ano já no. Tady ten nedůvěra v ten systém, tady v tom případě, je podle mě naprosto opodstatněná. A to říkám já jako člověk, který tady v tom smyslu spíš ten systém hájí, že my tady si přečteme pár věcí, já jsme na to odborníci, že jo, to se to každému kecá, že tam fakt jsou tak strašný stohy textu, který my ke kterému se nikdy nedostaneme, ale zároveň to je to úplně základní, aby jsme se o tom dokázali vůbec nějak bavit. Takže tady na to téma se možná nemá cenu ani vyjadřovat, ale i já prostě z toho mám pocit takovej, že to je celý nějaká velká jako lež, šmelina a řekl bych, že to velice dobře o tom vypovídali ty emoce Messiho i vlastně to, co on říkal. A tady říkám, jsme zase s klukama se bavili, tak jsme samozřejmě tady na to téma toho Messiho návratu taky narazili. A právě v návaznosti tady na to jsem začal uvažovat o tom, co by tam teda byl ten finanční háček, když říkám, vy si, co je víc než španělský právo? Když vám tam napíšou, že vy nemůžete potom dát tomu zaměstnanci méně jak 50% najednou prostě z jednoho měsíce na druhej. Tak jako právě zdálo se to docela jednoduchý, tady ta překážka. No ale potom si přečtete právě, že Laporta řekne, už jsem to našel, doslova řekl, doufal jsem, že Messi nabídne, že bude hrát zadarmo. Tak ty vole, proč to doufal? Protože to v tom mohl doufat? Nebo protože žije v nějakým jiném světě, kde to teda jde? Mm-hmm. Nebo... že Messi zase dokáže nějak s tatínkem obejít zákon. Nechápu prostě, proč vůbec tady to Laporta říká. To podle mě byl z jeho strany, potom všem, z jeho strany naprostý úlet. A prostě já tady to mu jen tak nezapomenu, to byl obrovský přešlap. Jako. To ani nevím, že řekl vůbec. Tyjo. Alebo to je potom zo strany Messiho bola len taká hra na srdíčka a v podstatě chcel odísť, lebo chce zarábať nějaké peniaze. Nevím, říkám, tady to... To těž mohlo být, jako víš, chápeš, že uhrali to, že se takhle, on by v Barce určitě zůstal z těch stejných podmínek. Ale prostě už jenom to, že my jsme třeba... On prostě... si chtěl katnout těch 50%, že jo, dokonce, jakoby. Jo, to je možný. No. Ale já jsem právě i v rozkecánu řešil to, že kdyby i tak moc chtěl jakoby zůstat a hrát v uvozovkách jakoby za míň, tak mohl, protože prakticky on se řešilo, že z Barci odejde, že mu to Barca nemůže dát,
tu smlouvu, ale potom se vlastně, ono se tohle řeklo a on prakticky za 3 dny podepsal v Paříži. Že to bylo hrozně rychlý a já jsem právě říkal už v Rozkecánu, že ty vole za mě, kdybych něco tak moc hrozně chtěl, tak si prostě počkám. Víš, že on mohl počkat měsíc a teoreticky, já nevím, jak fungují zákony, nejsem prostě právník, ale vím, že se dá zvlášť ve fotbale spoustu věcí prostě ojebat v momentě, kdy na to dáš dobrýho právníka. A že se dají najít ty, a teoreticky prostě se to dalo vyřešit nějakou sponzorskou smlouvou, která by byla vázaná třeba na Messiho, že jo. Mm. Nevím přesně jak, jo. Já, co to vlastně, říkám, to vlastně byla i ta dohoda s tím CVC, že jo. Ta by reálně Barcelona tady ten prostor dala. Jako, ne, promiň, dopověz to. Ne, ale ono vlastně, to je prakticky jako všechno, jenom já jsem říkal, že nevím, jakým úplně stylem, neříkám, že by to měla platit, vole, Pepsi nebo někdo takovej, ale i takováhle možnost tady podle mě je, že prostě, jasně, ta smlouva se ošetří tím, že hele, dostanete teďka na 2 roky smlouvu, že třeba Barcelona bude spojená s Pepsi, ale bude to propojený na Messi. V momentě, kdy v klubu nebude Messi, tak se ta smlouva ruší. A tohle prostě je podle mě reálný. Jasně, není to jednoduchý, neříkám, že je to jednoduchý, ale taky bavíme se tady o miliardách euro, takže jasně, že to nebude jednoduchý, jo. A jasně, že se to tady nevyřeší za 2 sekundy. Ale věřím tomu, že kdyby všechny strany tak moc hrozně chtěly, tak já prostě nevěřím všem těmhle řečím na ty srdíčka a tak dále. A já jsem to zmiňoval i v tom Rozkecánu, stejně jako Ronaldo. Hraje se na srdíčka, že se vrátil do United a že ty vole miluje United a tak dále. Píču, jednal o přestupu do City. A prostě reálně by tam šel, kdyby tam byla ta možnost. Mohl jít do City. Jo, a šel by do největšího rivala. A neříkám, že Messi by šel do Reálu, jo. Ale já úplně neporovnal. Jako je vidět, že Ronaldo a Messi mají ten klubismus trochu někde jinde. Říkám, že něco je dobře, něco je špatně, ale tady to si myslím, že se nedá úplně srovnávat. Hele, to s tím já 100% souhlasím a to já ani nesrovnávám. To Messi je v klubismu úplně na jiný úrovni a Messi by nikdy nešel do Reálu, ale spíš to beru z toho pohledu, že Ronaldo by klidně šel do City a Messi ale podle mě nechtěl hrát ale zadarmo za tu Barcelonu. Že nepodepsal by prostě hned, že skončí smlouva a hned, OK, jdu do Paříže prostě. Je, víš, že dalo se tam podle mě furt ještě dál něco vyřešit a jednat o těch věcech. Že právě jsou to věci, které nevyřešíš za půl minuty. No. Já tady s tím víceméně souhlasím a souvisí to i s tím, co jsme tady říkali právě v tom podcastu, který, myslím si, byl zaměřený výhradně tady na to tenkrát. A až do odvolání, já tady z toho celkového budu mít takovej dojem, budu k tomu přistupovat tak, že spíš je... Ten Messiho odchod byl sportovně ekonomický rozhodnutí Barcelony, nebo Laporty, pokud zatím chceme nějaký jméno. To bych řekl, že na tom bylo, aby měl Sako radost, 80%. Jo? Takhle to vlastně cítím. A že těch zbylých 20%, to bylo rozhodnutí Messiho. Já řekl bych, že on opravdu tím srdíčkem chtěl zůstat, ale že si právě potom, co my jsme neviděli a co potom tak nějak jako spíš prosakovalo na povrch, než že by k tomu byly nějaký solidní důkazy, ale tak nějak prosakovalo na povrch, že si Messi po té době řekl, že prostě na to kašli, že tady to nemá zapotřebí, že ten klub evidentně pro ten něho nestojí. To je se trvá, ne, že nestojí, ale že to není prioritní, že ten klub prostě právě vzhledem k té situaci chce o to rychleji posunout dál. A on právě říká, že to je rozhodnutí, že to Messi udělal hrozně rychle. Já si myslím, že to právě není pravda. Ono se to sice tak v médiích tvářilo, ale řekl bych, že tam to probíhalo třeba 10-12 týdnů minimálně, jo, tady to. Hmm. Ale nebylo to znenadání, už zároveň předtím tam byly kontakty obou stran a muselo být navzdory tomu, co se říkalo, jak je to na dobrý cestě, jak měli super večeři, tady si dali dobrý stejka a všichni se tam zasmáli a viděli, že se zase na jednorožcích, vole, jak jedou s těma titulama, tak to byly samozřejmě keci. Ale proto si myslím, že ta Messiho frustrace z té situace byla dlouhodobější a se samozřejmě i potom Messi už nechtěl. Řekl si prostě, že nemá zapotřebí, aby se takhle jako
furt, no, nevím, jestli snižovali to správný slovo, aby se furt jako podbízel tomu klubu a hledal tam nějaký ústupky a prostě vůbec inicioval nějaký ty právnický kličky, aby se to dalo nějak jako vošulit s těma platovými podmínkama. Ale takže takovej prostě z toho já mám dojem, neříkám, že tím já souhlasím, no, že to dojem správný. No a Honza, aby si odpovědala na moje otázky, že pojala by si ho na... Chtěl jsem se tady zase jako velikánskou okliku, ale když jsme se do toho takhle zababrali, tak si myslím, že bylo dobrý tady to zmínit, protože tady to bych řekl, že je jedna z těch překážek, o kterých se teď třeba ale nemluví, ale že ty vztahy navzdory tomu, že Laporta vlastně zase, když to ještě vezmu dál do té minulosti, přicházel s tím, že je to vlastně jedinej z těch prezidentských kandidátů, který má pozitivní vztah s Messim, jehož Messi vlastně zná a je to vlastně jediný prezident, který dokáže toho Messiho udržet, že jo? Který udržet. Dokáže vybudovat tu Barcelonu kolem něj, která ho bude zase bavit, že jo? No, takže víme, jak to dopadlo. Takže řekl bych, že určitě tady právě i z těch posledních rozhovorů, kdy, jak jsem zmiňoval Laporta, řekl, že doufal, že Messi bude hrát zadarmo a Messi kontroloval tím, že za celou tu dobu těch jednání mu ten klub nenabídnul, aby hrál, nebo za celou tu dobu těch jednání ten klub nechtěl, neřekl to explicitně, že chce, aby tam hrál zadarmo, že mu řekli pouze to, aby zredukoval ten plat na 50%, což pro něj nebyl problém. To je to, co jsme jako řešili, že si z toho právního hlediska jakože mohl dovolit a potom prostě to skončilo, takže ani těch 50% nestačilo a to je jedno. To je zase další věc. Takže tady zároveň, ale ani tady ta vyjádření nějak neeskalovala, což si myslím, že poukazuje na to, že skutečně vztahy Messiho s Laportou, nebo celkově Messiho rodiny s Laportou, byly svým způsobem dobrý, dlouholetý, dlouho se na nich pracovalo a asi k sobě měli blízko, jak takovejhle manažer a takovejhle hráč můžou mít. A to, proč tady to říkám, je to, že kdyby to bylo jinak, tak si myslím, že se dozvíme daleko víc věcí, neříkám, že pravdu, ale dozvíme se ohledně toho Messiho odchodu daleko víc věcí. Že to spíš bylo tak, že Messi nechtěl ten klub nebo Laportu tak pošpinit. Říkám, mě hrozně překvapilo to, co Laporta řekl, vzhledem tady k tomu. To si myslím, že tady to právě úplně narušilo. Že tím vlastně Laporta ukázal prstem na Messiho místo, aby prostě se snažil furt jako říkat, že to nebylo možné z finančního hlediska a podobně. Že jo? Tak tady to fakt beru za obrovskou chybu. No ale nicméně Messi na to nějak jako úsledně nereagoval, už se to doposavať jako nějak víc neřešilo. Ale myslím si, že to právě poukazuje na to, že tady ten vztah je dost narušený a že si třeba Messi řekl, že to radši nechá takhle, že už do toho nebude víc zasahovat. A zároveň ale, že by prostě už radši tady od toho sám jako odstoupil a nezapojoval se dál do té telenovely. Takže tady to si myslím, že je první velký problém najít tam zase nějakou společnou řeč, jakoby určitě tam nějaký kontakty budou, ale nedivil bych se, kdyby jsme si tady potom se cítil být trochu zrazený. A to si myslím, že v jeho případě hraje docela dost velkou roli. Jako kdyby mu tam zamávali zase prostě 40 milionama euro v čistým, tak si myslím, že by Messi sám jako místo chůze popoběhnul pro tady ty prachy, jo. Ale to se právě nestane. Takže tady to, není to rozhodující, ale chtěl jsem to jenom zmínit, že si myslím, že i tady to tam může hrát roli v tom pozadí. Co se týče těch financí, kdyby hrál za prachy jako Dembele, tak to si Barcelona evidentně dovolit může. Jo, zase by to znamenalo, že tam musí něco udělat, ale řekl bych, no, znamenalo by to automaticky, že by Dembele odešel, protože tím pádem... Jednak. Ano, herně je to samozřejmě něco úplně jiného, ale fakt si myslím, že je to tak, že by se Barcelona musela vzdát toho pravého křídla, aby tam přišel Messi. To, co Xavi asi vytvářel doposavať, tam opět roztahoval hru víc do strany, tak by musel zase přetvořit. On teda Xavi, jsme se k tomu ani nedostali, hodně vypadá, že pozvednul Desta, který teď bohužel byl zraněný, ale Dest taky najednou zaznamenal jako hrozně velký progres. Takže možná, že by se tady to dalo řešit tím Destem, že by tam zase udělal
defenzivně nějaký úpravy a že by prostě ten Dest nahrazoval tu trochu, aspoň částečně by nahrazoval tu roli, kterou tam teďkon má Dembele a Messi tím pádem by měl z té pravý strany, ani nemůžu říct z pravýho křídla, jakože tam možná zatoulá se k té léně, ale jinak tam nebude, že jo. A hlavně neběhat. Takže tady to by jako tomu Messimu ten prostor udělalo. Čili tady z toho pohledu jako jednoduchý, že by se odečetl Dembele a dal se tam jakože na pravou stranu někam Messi, Dest ho tam zastupoval, co se týče toho běhání, tak jako kdo by to nechtěl z těch fanoušků ještě vidět. Že? Já jsem na Camp Nou, nebylo to furt odkládám už hodně dlouhou dobu, takže kdyby se vrátil Messi do Barcelony a mít možnost se vyrazit do Barcelony s tím, že ho tam uvidíte, to je prostě s tím, jaký byl ten jeho odchod, v jaký době to bylo, tak si myslím, že tady to by byla úžasná příležitost a řekl bych, že i ty nejvíc pragmatický fanoušci by museli uznat, že jim to srdíčko trošičku zaplesá, když si tady to představí. Ovšem, abych teda právě chtěl tu jednoduchou odpověď, já si myslím, že ze sportovního hlediska nakonec, že to jako smysl nedává. I kdyby se vyřešily ty finance, což se asi vyřešit dokážou, tak prostě to, že Xavi řekne, že Messi má dveře otevřené, podle mě neznamená, že ho tam chce. Já spíš si myslím, že ho tam nechce. Že právě už předtím se o tom vlastně mluvilo. Že Xavi chce jít do Barcelony, až když tam nebude Messi. A já jako tady to fakt si myslím, že musí být strašně náročný, když váš dlouholetý spoluhráč, někdo, kdo má nálepku nejlepšího hráče historie, ale zároveň už vidíte, že se ten herní styl jeho mění, že prostě na spoustu věcí, které jsou v té hře, klíčového využít nedokážete. A teďkon kolem něj zároveň potřebujete tu hru přizpůsobit. Ale navíc ještě po vás chtějí, abyste udělali nějaký pokrok. A teďko mi nemáte peníze, kdybyste chtěli i třeba tam přivést ty hráče, aby tam tomu Messimu vyhovovali. Máte jenom prostě to, co tam je, že jo. Tak podle mě to jako moc z pohledu Xaviho nedává smysl, ale právě, to už jsme tady dneska taky zmínili, Xavi ukázal, že ty koule má, že prostě tu odvahu má, třeba on by si to jako představit dokázal a třeba by mi si ho uvítal. Ale s tím, co teďko Barcelona hraje, kam směřuje, já si myslím, bohužel, že to ze sportovního hlediska moc nedává smysl. Na tom se asi já tiež zhodnem, že... Ale jo. Tak uzavřu by to, jak říkal Sako, mě nebude vadit ani jedna varianta. Umím si představit, že by to třeba Messi zase povznes tady to, že by tam něco přidal, ale jako představit si to a vsadit si na to, to jsou odlišné věci. Jo, a on to taká posledná teoretická možná otázka na teba. Keby si máš vyberať Haaland versus Messi? Jak si oba posunul? Bože. To jsou otázky. Tak oboha si nepodpíše, keď zase nebuďme až taký prehnaný optimist. Podepíše se všechno. Ale máš možnosť jedného, lebo oba je veľký plát. Ještě Mbappé přijde. Ne, já si už jsem viděl na Transfer Marketu, že si mají fanoušci vybrat, můžou hlasovat, jestli Mbappé půjde do Barcy nebo do Reálu. Mm. Budu dneska hlasovat za Barsu. No ale neodběháme od té odpovědi, je to dost zaujímavé. Tak vzhledem, jako ty si mě teď si myslím zahnal do rohu jako s tou odpovědí, protože no, je to ty, protože já jsem sám řekl, že z hlediska sportovního to nemá smysl, tak jako jasně, že teď musím říct, že Haaland, protože ten tam smysl dává, že jo. Prostě, když tam přijde Messi, tak neříkám, že bude muset zase začínat od začátku, od nuly, ale hodí do toho vidle. Do toho, co tam Xavi budoval. No, je možný, že si prostě Xavi sedne a během noci vymyslí nějaký úplně geniální řešení, jak to bude fungovat se stárnoucím Messim. Ovšem, ale Haaland jako... je do budoucna. Messi je na 2 roky. No teď právě, to s tím souvisí. Že jo? Takže povíš, prostě Messi, Haaland, fanoušek Barcelony prostě pově Haaland. Fanoušek Barcelony, já nevím, co pově fanoušek Barcelony. To si ty? No, jeden z nich, ale já jsem si tak obecně nevím.
Takhle, já z vyloženě z pohledu fanouška, který na to koukal ty poslední roky, tak bych radši právě, kdyby se to, co se událo, nestalo a ten Messi tam zůstal. A teďko, ale protože ono, i když tam ten Messi byl, když ty poslední roky, co tam Messi byl, tak to furt nějakým způsobem z jeho pohledu fungoval. On tam měl ty čísla, dával ty góly a prostě... Souhlasím. A lidi na to koukali, že jo. Takže tady v tom bych se nebál tolik, že by byl problém. I když, no, nebál. To jsme se vlastně taky bavili, že kam se zase Messi dostal teď za tu sezonu v Paříži, co vlastně ta sezona v té Paříži říká, vypovídá o tom, o těch jeho možnostech. Já si právě myslím, že ohledně toho Messiho je tam teď takových zase otazníků, kterých já bych se bál. Já bych se to upřímně bál, ale samozřejmě zase nevím spoustu věcí, které jsou schopný ty lidi v klubu zjistit. Ale takhle z toho, co já vidím, tak je to zní to blbě, ale ač je to Messi, tak je to podle mě risk. Tady v tom smyslu. Takže Haaland. No, ale jako když to řekneš takhle jednoduše, no. Dobré, Luky, to asi nemá smysl se pýtať. Mě? Jo, Haaland, Messi. No, já jsem se celou... Hele, celou jsem se právě chtěl zeptat, když tady právě nás stavil do role toho sportovního ředitele, co vy jste vlastně rozebírali v tom rozkecánu, k čemu vy jste se teda dopracovali? Schrňte mi to. Hele, ve zkratce my jsme tam hlavně řešili tu smlouvu toho, jestli to mohlo podepsat nebo nemohlo podepsat a prakticky to, co si vlastně říkal ty, tak tomu jsem se jako dopracoval i já v tom rozkecánu. Že keby oba jak chceli prostě, tak asi by to klapilo. Jo, přesně tak, že to bylo takový, že nevěřím tomu, že oba, že jak Laporta, tak Messi hrozně moc chtěli podepsat, ale bohužel chudáčci nemohli. To si jako myslím, že to tak nebylo. Mě jde o to. Mně jde o to, jestli ty by si teda v pozici toho sportovního ředitele do toho šel. Jo, ne, nešel. Ne, hele, určitě bych nešel, protože... Hele, já asi to, co jsi říkal ty, tak já bych se po to úplně 100% podepsal. Že za mě to fakt, že... Hele, já osobně nejsem fanoušek Barcelony, ale kdyby se Messi do Barcelony vrátil, okamžitě letím. A chci to vidět, jednoznačně. O tom jako žádná. A byl jsem na Barse jednou, viděl jsem Messiho jednou a jakože bylo to fajn, jako líbilo se mi to, jako nebyl to nějaký ultra zápas, že, ale určitě bych jel, chtěl bych Messiho znova vidět v dresu Barcelony. Upřímně v dresu Paříže mě moc neláká vidět Messiho. Jakože nevím, jako ne, že bych nechtěl jako vidět Paříž, ale určitě bych se na ně šel podívat, ale spíš mě, kdyby se Messi vrátil do Barsy, tak bych letěl. Letěl bych se tam prostě podívat. No, ale zároveň ze sportovního hlediska bych to v žádném případě nedělal, protože Xavi teďka tady něco buduje a za mě to z koncepčního úhlu pohledu nedává vůbec smysl. Jasně, ono by se to krátkodobě třeba zlepšilo, ale pokud na to chceš koukat nějakým způsobem dlouhodobě, tak za mě... Hele, o dva roky by se zase řešilo, že nahradíme Messiho. Přesně, řešilo by se tohle zároveň. Ty bys musel upravit... No ale to je zase ta otázka, jestli bys tak to řešil, protože teď už jsme si ukázali... No, nevíme teda, kam to úplně dopracujeme, ale už jsme si ukázali, že Xavi dokáže udělat solidní progresivní Barcelonu bez Messiho. Takže jako jasně, teď by se kvůli Messimu zase museli vyhazovat některý hráči a podepisovat jiní hráči, kteří by se normálně třeba nepodepisovali. Ale Xavi už to ukázal, že to nemusí vypadat tak černě zas tak, jako to předtím vlastně vypadalo. Ale dokázal by to o dva roky proti Realu Madrid s Mbappem? To je to další Právě. A narušíš hlavně úplně tu koncepci toho, že teď hráči Barcelony fakt napadají. Co tam budeš dělat s Messim, který pomalu neběhání, když má jeho tým míč? Víš, že prostě já nevím, já jsem fakt proti těmhle koncepčním věcem, nebo já jsem spíš za ty koncepční věci a hele, Messi je král, my jsme to už trošku řešili, už když Messi byl v Barci, jestli vůbec jako by nebylo lepší, kdyby tam právě jako by nebyl. Jo, a jasně, o tom, že se řešilo furt, no. No, o tom, že jako je dokonalý fotbalista a jeden z nejlepších v historii, o tom jako vůbec není řeč, jako Messi je absolutně jako král, o tom žádná. Ale i s přihlédnutím na tu formu, kterou má teďka v Paříži, že prostě úplně se mu tam nedaří. Já vím, že by se mohl vrátit do Barcelony, mohlo by se mu zase začít dařit a tak dále, prostředí a tak, počasí, Eiffelovka. Ale
já osobně bych do toho určitě nešel a právě bych se snažil jít prostě jinou cestou, no. To je jakoby můj pohled, no. Asi tak. A nevěřím tomu, že Messi by se spokojil s rolí, dejme tomu, náhradníka. Prostě by se nestalo. Tak to ne, no. On by prostě musel hrát každý zápas a musel by to být na něm postavený. A ten můj problém je, že hele, kdyby to fakt bylo takový, jenom že vyměníš Dembeleho, dáš tam Messiho a pak Messi až bude hrát hůř, tak ho vyměníš a dáš tam, já nevím, někoho novýho, kdo v tu dobu bude v hypu. Tak OK, úplně v pohodě, jenomže problém s Messim je ten, že ty musíš nakupovat jiný hráče, než kdyby tam Messi byl. No, to jsem zmiňoval. Nebo nebyl. A to je právě ten problém, no. Že ty prostě bys nakoupil jiný hráče a pak Messi skončí, no a najednou tři hráči tam budou k ničemu, ty, který v tu dobu byli výborní. A to je můj největší problém s tímhle, že ty podle mě nemůžeš potom zase čekat dva roky, než to celý prostě přebuduješ. No. Takže to je můj problém a já určitě bych byl proti. Já si myslím, že tady s tím musí souhlasit i fanoušci. Tady s tím pohledem bych řekl, že musí souhlasit, drtivá většina fanoušku tady s tím bude souhlasit, ale je to takový, jestli furt říkáš, ale je to Messi. A teď si vemte... No a teď je druhý pohled, já jsem to teďka celou dobu řešil v uvozovkách, jak by řekl, jako z pozice sportovního ředitele. Ale v momentě, když na to budu koukat čistě z pohledu fotbalového fanouška, který mu je úplně jedno, jak se Barcelonu nebude dařit a bude mu úplně jedno, jak na tom budou koncepční a co budou dělat za 3 roky, tak ten pohled let's go, Messi do Barcelony, já bych to chtěl hrozně vidět a 100% bych se nejenom, že bych tam letěl, ale i bych se na ty zápasy častěji zdíval. Takže to je právě zase z jakého úhlu pohledu se na to díváš, ale tak ty podcasty máme vždycky, nebo v drtivý většině postavený na tom, že se snažíme dělat v uvozovkách tady z gauče ty nejlepší rozhodnutí pro ten klub, anebo jak my bychom udělali ty rozhodnutí, kdyby jsme byli v pozicích těch lidí, kteří ty rozhodnutí dělají. Tak na tom je to jakoby postavený a z toho pohledu říkám jako Messimu ne, z pohledu toho srdíčko fotbalový fanoušek, tak jasně, že by byl hezký Messiho vidět. Mám tady jako jeho dres jako nahoře, že jo, takže prostě jako... Takže z pohledu srdíček určitě. Jo, já si jsem pak přesvědčený, že ani fanoušci na to nenahlíží jinak, tady na to. Mm-hmm. A mm-hmm. Bohužel, ale bych se trošičku obával reakce, kdyby teda Barcelona řekla Barcelona řekla ne, aby potom třeba i toho Xaviho jako fanoušci trochu nesežrali. No jasně, že jo, protože drtivá fanoušku, většina fanoušků na to bude koukat přes růžový brejle a bude to ty vole, Messiho jsme mohli mít zpátky. Nemáš ty důsledky, lidi nad tím nebudou přemýšlet, takže stane se tohle a to znamená tohle. Oni vidí jenom, že se stane tohle a to, co se děje okolo, už nikoho nezajímá. Já nevím, no, zase teda takhle. Ono asi Xaviho nebo klub celkově nebude zajímat, co si budou myslet tady ty lidi, pokud nebudou mít nějakou mediální podporu. Pokud ten klub opravdu bude mít tady v tom média na své straně, že sami ti novináři, když to řeknu jednoduše, budou vidět to, že Barcelona chce být nějakou tady to koncepce, nebo Barcelona vysvětlí, že ta koncepce je takováhle a že se mi to prostě nešlo, tak je to prostě v dnešní době hrozně o těch médiích. Ta média by v tom případě klub nebo i Xaviho podržela a moc by se o tom mluvilo. Řeklo by se, jo, je to sice smutný, že ta Messiho kapitola se předtím uzavřela takhle a teď, když se tady otevřela ta skulinka, že by se toho mohlo trochu napravit, tak tomu nedošlo. Nicméně je to pochopitelný a řekl bych, že by potom to veřejné mínění s tím bylo OK. No, to spíš se přikláně tady k tomu, ale furt právě mám trochu obavy z toho, co se stane, pokud by se tady do té situace došlo. Ja do toho len tak v závere chcem skočiť, že za mňa by tá mienka určite nebola dobrá, pretože ja to opäť použijem na príklade United. Predstavte, čo by sa dialo, ako by sme mali my reakciu fanúšika United, keby sa Wigan United nezapojilo do bitky o Ronalda a nechali ho City. Úplne by sme ich zožrali. A podľa mňa by to bolo rovnaké v prípade
fanúšikov Barcelony. Nevrajím, že všetkých, nevrajím, že v komunite Honza, ktorej ty žiješ, ale proste tých fanúšikov, ktorí vyrastali na Messi, alebo ktorí majú menej rokov, alebo ktorí také veci úplne neriešia a myslia si, že ale tady, tady to sú podľa mňa, tady to je stejne k tomu klubu ukradený. Ja spíš řeším to. Nemyslím si. Stále to môže byť opozičný prezident, ktorý povie, Laporta mal priestor podpísať, Messi ho nepodpísal, ho keby som bol ja by som ho podpísal a teď. Jo, tak tady to OK. Jo, to se stát může. Nicméně my tady jako fanoušci v Čechách sice tomu klubu taky něco vyděláme, ale není to něco, co by nějak ovlivňovalo ten chod toho klubu, co se týče našeho mínění. Spíš je to, co jako nevím, jak tady to cítí lidi v tom Katánsku přímo v Barceloně. To si myslím, že je daleko důležitější. I když z pohledu toho počtu je to vlastně menšina s tím, jak je ten klub teď globální, fanouškovský, tak furt tady to je trochu něco jiného, než co se dostane do té země takhle už jako profiltrovaný přes všechny ty ostatní. Ale říkáš, že sežrali byste United jako... Kdyby tam Ronaldo nepřišel, kdyby United se rozhodl jít jiným směrem, jako co byste teď na to řekli? Přijde vám, že Ronaldo United zachránil, nebo? To ne, ale bez něj by to bylo určitě ještě horší, no. Jo? To je můj pohled, no. Je to tak? To je jakoby, no. Já jsem totiž jako čet spoustu názorů takhle od fanoušků United, který si myslí, že to byl blbej tah. Jsem to tak jako z toho pochopil, že tam Ronaldo šel. Ale tak no, jako hodně. Já to nebudu posuzovat, samozřejmě. Jo, to je asi jako na další podcast a já jsem se samozřejmě s tímhle názorama taky střetnul, ale názor je, že by dával góly Rashford z toho, z politiky, že by si odskočil vždycky i zahrát fotbal někdy. Zajímavý, ale já s tím úplně nesouhlasím. tady to jsem ani neměl zabíhat. No, jasný. Skončíme pri Lici už, no. No. Co se týče tý Haaland Messi, tak za mě určitě Haaland z pohledu toho, že Haaland je prostě mladší, dlouhodobě perspektivnější, za mě to je úplně jednoznačný. No a když odečteme tu možnost Haalanda, tak furt. Jo, to už jsem říkal předtím. To už jsem říkal, že... Jako, no, takže vlastně jako prostě za žádnou cenu nemá ten Messiho návrat smysl. Za mě by to rozbilo tu koncepci, no. Ze sportovního hlediska ne, z marketingového ano. A já se bavím o tom sportovním a tam za mě ne. Dobré. A tím všetko. Nechci říct, že Messi je špatný fotbalista. Aby to někdo zase... Protože já, kámo, vím, jak tohle funguje. Já to vím, jak tohle funguje. Messi je podle toho. A není, on je výborný. A i teď je famózní, ale do té koncepce a do toho herního stylu by se to prostě nehodilo. A prostě by se rozbilo celé to napadání. A už držím hubu, pojďte dál. To už je konec právě. Už je to no ještě Sako, vy to iba naťahujete. Sako, jestli bych chtěl Haaland nebo Messiho. Aha. Jo, po půl hodině, ty vole, kecej. Tady poslouchal. Ne, já to nebudu nějak prodlužovat. Haaland, jednoduchý a pro mě je to ještě jednodušší i z toho pohledu, že já miluji Haalanda, takže pro mě by to bylo rozhodování jako mezi dvěma hráčema, který mám fakt rád. Samozřejmě mám radši Messi než Haalanda, tak to stoprocentně, ale pro mě Haaland v té nastupující generaci patří mezi moje nejoblíbenější hráče, takže pro mě jako... Já bych viděl jako v Barceloně i radši Haalanda než Mbappého třeba, což je jako asi hodně kontroverzní a jako spousta lidí samozřejmě má radši Mbappého a mám radši Haalanda. A to si myslím, že v případě Barcelony dává smysl, ještě s tím, co hraje teď. Jo, to za prvý, ale za druhý, jakoby prostě, když bychom dal jako na výběr prostě si Haalanda nebo Mbappého, bych si vzal Haalanda, přestože v této sezóně určitě lepší není, ale nevím, prostě mě se víc líbí Haaland, mám ho radši. Takže tady z toho pohledu by to pro mě i mezi tím Messim a Haalandem byl jako jednoduchý výběr, protože jak jste tady už říkali tisíckrát, nebudu to opakovat, prostě je koncepčnější a tak dál, samozřejmě perspektivnější, s větším talentem, s větší hodnotou a tak dál, všechno tady bylo řečený, takže krátká odpověď, jednoznačně Haaland. Velko a ty? Haaland nebo Messi, jednoznačně Haaland, tak se nemusíme bavit ani. To je hrozný, ty ve. Ja nie som fanúšik Barcelony, proste Haaland Oldu. Borec, ktorý pořádne si dokázal, tady podepisujeme najlepšieho futbalistu ever.
Ček se odepsal taky. říkám, odepisujeme, ne, odepisujete. Ne, já si myslím, že... A pre nás je najlepší Ronaldo, tak kámo. Počkej, hele, to je Messi. Tak ne, asi, chtěl bys teďka do základu radši Iniestu nebo Pedriho? Čuju, vždycky Don Andrés. Já taky. Ne. Andrés má výjimku, ten je jako, já nebudu mluvit za vaše posluchače, ale lidi hloupí zase tak nejsme. To jsem zase vyjádřil se úplně blbě. Nepoliticky. Nechci tím říct, že kdyby nikdo měl jiný názor než já, že by byl hloupej, to vůbec ne. Ale je to tak. Ale jako trošku to chtěl říct. Ne, já jsem to řekl právě blbě. Znova. Já stejně jako velká část fanoušků, o čemž jsem přesvědčen, budu stát za Barcelonou, ať se rozhodne jakkoliv. Řekl bych, že obě dvě varianty, když to zjednodušíme takhle na Messi Haaland, nebo Messi nebo Nemessi, to je jedno. Obě dvě ty varianty z nějakého úhlu pohledu dávají velký smysl a zároveň nelze podle mě v tom najít nějakou kompromis už vůbec ne, ale nelze podle mě z toho vybruslit tak, aby všichni byli spokojení. To by se muselo stát to, že by přišel Messi i Haaland a Barcelona teďko všechno vyhrávala. Jo, tak to, no, to by jako bylo ideální, ale to se nestane. To víme. Takže tady z toho pohledu, už mi zase volají lidi, to je hrozný. Takže tady z toho pohledu si myslím, že obě dvě ty varianty mají svoje pro a proti. Teď jsme si řekli, že ta Messiho návrat spíš má proti, ovšem neznamená to, že bychom, mluvím za sebe, neznamená to, že já bych si Messiho zpátky v Barceloně nepřál. To vůbec ne. A tam bych to uzavřel asi. Tak to určitě uzavřu já, protože už mě schání asi 10 lidí. A ty to naťahuješ jediný, kámo. No, sorry, no. Tak, no, ty to natahuješ. Kdyby tady ta otázka nezazděla, tak už jsme hodinu na obědě všichni a spokojení, no. A potom Honza by, povedal, jo, tak já jsem si nachystal 3 strany o Messi. Tady ne, tady o Messi tady opravdu nemám ani čárku. To ti můžem, aha, ale nemusím veriť. Já ti to klidně pošlu. Yes. Hele, a mám úplně poslední otázku. Ale už není už o tom, jo? Ale mám otázku ještě na Honzu konkrétně. Honzo, je to tvoje derniéra v podcastu, nebo ještě přijdeš? No, já doufám. Aby věděli. Já doufám. Doufáš, že přijdeš, nebo doufáš, že to bude derniéra? Tak lidi, jestli chcete Honzu v podcastu, nechcete. Tak já dám komentář. Honza do příštího podcastu a když tam bude hodně lajků, tak uvidíme, jestli Honzu přemluvíme. Já jsem neříkal, že už jako tady s tím definitivně končím, já jsem spíš říkal, že bych byl radši, kdyby jste si našli někoho mladšího a chytřejšího. A já se tady můžu objevit jenom jednou za rok, abych něco zhejtil. Aby jsi dodal podcastu 6 hodin, ty vole, to potřebujeme, jako, kdo to tady bude obkecávat teďka? Práža, ty vole, na mě tady bude útočit, že jsem sportovní ředitel, ale jako samotnýho, kámo. Ty už v tom tady necháváš, ty vole. Uznávám, že to natahování teďkon byla trochu i moje vina, ale spíš jako to je velká vina. Já souhlasím, může za to velko. Může. Tady ta otázka prostě vůbec neměla zazít, protože to je Pandořina skříňka. Yes, do komentářů hashtag může za to velko. Ano, mohl jsem to říct jednu stručněji, ale prostě myslím si, že tady to i napovídá tomu, jak je to hrozně složitý pro fanouška se tady nad tím vůbec zamyslet, jo, a dojít k nějakému závěru už vůbec, no, takže to, konec. Yes, skončíme a velkou konč to. Tak ďakujeme Sakovi a Honzovi za to, že prišli, no a majte sa presne tak, ako chcete, užívajte víkend, no a asi tak, majte sa presne tak, ako chcete. Čaute. Yes, ahoj. Díky a s Bohem. Naviděnou, chtěl říct. Naviděnou.